Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás za celý tým přivítat u vánočního speciálu pro rok 2013. Tímto speciálem bychom chtěli navázat na můj ještě z dob LP by Martan. Toto menu tedy slouží jak pro nově příchozí, tak i pro navracející se. Po jedné minutě se video automaticky pustí od samého počátku. V případě, že se k videu vracíte, klikněte na jednu z 9 miniatur, kterou pustíte příslušné video. Toto video nám všem dalo obrovskou práci, proto pokud se vám bude líbit a oceníte to lajkem, sdílením či komentářem, tak vám budeme velice vděční. Děkujeme a užijte si video. Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás přivítat u prvního videa z našeho vánočního speciálu. Jako první se podíváme na úžasnou hru Batman Arkham City. Tuto hru hrají z dvou různých důvodů. Ten první je čistě racionální a ten druhý je čistě osobní. Ten racionální je ten, že tato hra, jak sami vidíte, má opravdu překrásnou a úžasnou zimní atmosféru a celé to Arkham City je zabalené do krásné zimní atmosféry. Ten druhý důvod, ten čistě osobní, je ten, že já tuhle hru každé Vánoce, to znamená toto už jsou třetí Vánoce vzhledem k tomu, že hra vyšla před 3 lety, tak tuto hru každé Vánoce rozehrávám znovu a znovu a znovu se u ní stále bavím. Tentokrát už po třetí a hra mne stále baví. Zajímalo by mě, jestli máte i vy nějakou takovouhle podobnou hru, kterou třeba každé vánoční svátky rozehráte. Nebojte se mi to napsat do komentářů. Někteří z vás by taky mohli namítnout, že bych měl spíš nahrávat Batman Arkham Origins, které je novější a odehrává se v období vánočních svátků. Na to já zase namítnu to, že k té hře já chovám takové jisté osobní antipatie. A to hlavně z důvodu, že se mi zdá, že je to trošku okopírované Arkham City. A to, že na tom dělají jiní vývojáři, je dle mého názoru hodně vidět. Nicméně nemyslím si, že by to byla špatná hra, určitě je to dobrá hra. I podle samotného hodnocení, nicméně Arkham City pro mě je zatím vždy favoritem. No ale teďko už konec zbytečného mluvení, protože Catwoman nás potřebuje a potřebuje naši pomoc. Takže jdeme na to. Hrají to na nejtěžší obtížnost, což znamená, že se cítím opravdu jako pravý Batman. Ne, že bych teda denně kosil, tím myslím v reálném životě samozřejmě, že bych denně kosil spousty, desítky nepřátel. Nicméně to, jak se tady chovají ty nepřátelé a to, jak rychle mě na tu nejtěžší obtížnost mohou skolit, je dle mého názoru krásné vykreslení toho, jak se Batman asi může cítit, vzhledem k tomu, že to je taková realisticky pojatá postava samozřejmě, vzhledem k tomu, že je to obyčejný člověk, který má jen hodně peněz na velice dobré vybavení, ale nedisponuje žádnými úžasnými schopnostmi. Tak, Catwoman drží v této budově, drží Two-Face, což můžete znát jako Harvey Dent, což byl státní prokurátor, kterému se při jednom soudním líčení ne zrovna poštěstilo. O tom si povíme ještě. My se tam můžeme dostat dvěmi různými způsoby. Můžeme jít spodem, kde je hodně nepřátel. A když říkám hodně, tak myslím opravdu hodně. Když se takhle podíváme tímhle speciálním pohledem, tak vidíme tady 7 různých nepřátel. A to na tu nejtěžší obtížnost není úplně ideální. To znamená, že já to vezmu takhle přes ten balkónek tady, kde jsou také dveře, abychom se tam mohli dostat. Nebojte, k boji se ještě v tomto videu opravdu dostaneme a nebude to trvat ani dlouho. Tak otevřeme si dveře a dostaneme se dovnitř. No, tak uvidíme, co se nám tady děje. Should be fair though. This is a place of justice after all.
Screw justice. Kill her and they'll all fear us. Bring out the defendant! You certainly know how to keep a girl hanging, Harv. Hey, have you had some work done? That's for stealing from us. No one steals from us. Oh, I'm sorry I've been a bad kitty. Untie me, and I'll make it up to you. Let's see if the coin thinks you're telling the truth. This court is now in session. Tak a my jsme viděli zmíněného Two-Face. Jak vidíte, tak Two-Face nevypadá zrovna na jedné půlce svého těla zrovna nejlépe. To je právě tím, tady musíme dostat tohoto chlápka potichoučku a to uděláme takto. To je právě tím nepovedeným soudním líčením, jak se jednou stalo. V originálním komiksu, nebo i v původních filmech je to vylíčeno tak, že Two-Face, jakoby Harvey Dent, což je jeho reálné jméno, což byl ten státní prokurátor, byl na u jednoho soudu s tím, že vyslýchal jednoho svědka, který mu chrstl kyselinu do obličeje. To, co jste viděli, to se z něj stalo. Například v nových Nolanových filmech to bylo zařízeno malinko jinak, ale taky podle mě stylově. No, a protože vidíme, že Catwoman visí nad klasickou komiksovou kyselinou, nebo něčím takovým, co by to mohlo být asi, tak ji samozřejmě musíme vysvobodit. Vzhledem k tomu, že je tady docela dosti nepřátel, tak to může být malinko ošemetné, ale uvidíme, jak se mi to povede. Samotný boj je tady naprosto dokonalý a musím říct, že lépe pojatý boj v nějaké počítačové hře jsem snad ještě neviděl. Tím myslím samozřejmě boj samotné postavy, nemyslím samozřejmě střelbu, vzhledem tomu, že Batman moc často nestřílí. Co se mi také líbí, tak je to, že Batman opravdu své nepřátele nezabíjí, nicméně jen je omráčí a zbije do němoty, se dá říci. Což je samozřejmě podle originální komiksové předlohy. A jsem rád, že se toho tvůrci drželi. Že to není jen takový, jakoby, nemastný, neslaný Batman, ale je to opravdový Batman, tak jak by to mělo být. Tak. Ten boj samotný, jak už jsem řekl, je naprosto perfektní a jakmile se dostanete do toho tempa bojového, tak se to hraje nádherně. Samotným levým tlačítkem se mlátí, druhým tlačítkem se brání, to jakmile se nad těmi nepřáteli objeví takové ty blesky, což jsme tam viděli, tak se můžeme bránit. A vypadá to, že se nám to docela daří, tak přesně tohle z této bránění. Tak, to byl náš poslední nepřítel. Two-Face! Heads or tails, kitty cat? Which one lets me out of here alive? Not this one. Time to die. I vote for a stay of execution. No gun, Harv? Shame. This is gonna hurt. Two guns, bitch! And I thought it was cats who have nine lives. How's it hanging, Harv? Come to Kitty. Anyone ever tell you that you're full of surprises? I figured you could use my help, Selina. You're right. I think I chipped a nail back there. Funny. So what do you need, Mr. Detective? Protocol 10. What do you know, Selina? Never heard of it. That's not what I wanted to hear.
What about Strange? I don't trust him. He's been missing for years, and then is suddenly put in charge of running Arkham City. Rumor has it he's been working with Joker, planning something very special just for you. Maybe that's Protocol 10. The ex-district attorney here has said something. What the hell? See you soon, Bats. This place is dangerous. I like it. You expecting a kiss? It was Joker. You're not safe here. No one is. Nine lives, remember? Hrozně se mi líbí takové to flirtování mezi Batmanem a Catwoman, za kterou mimochodem můžeme také hrát. Tak, tamhle vidíme visícího Two-Face nad svojí vlastní pastí, se dá říci. Také jste tam viděli jeho ikonickou minci. Ta mince rozhoduje o tom, co se vlastně stane. Mohli jste vidět jednu stranu krásnou, lesklou, až vyleštěnou, a druhou stranu poškrábanou, ohořelou a prostě takovou ošumtělou. Vždycky Two-Face si s tou mincí hodí a podle toho, jaká z těch dvou stran spadne, tak samozřejmě on se rozhodne. Zase ta mince reprezentuje tu jeho rozdvojenou osobnost, kde vidíme, nebo kterou vidíme i na samotném jeho převleku, když se podíváte, protože nejenom, že má tu svoji půlku obličeje popálenou tou kyselinou, předpokládám tady, tak samozřejmě má i své celkové provedení toho oblečení dotvořené do té rozdvojené osobnosti. Tak, také jste teďko mohli vidět, že, nebo mohli jste spíše zaslechnout známý hlas Jokera, kterého zde namluvá Mark Hamill, což je jen tak mimochodem Luke Skywalker, tak jste mohli samozřejmě zaslechnout, že něco kuje. A to, co cool, nebo to, co se tady dělo, bylo to, že nám chtěl zastřelit naší oblíbenou kočičku, tím samozřejmě myslím Catwoman. My teďko náš úkol je zapnout si detektivní mod a zjistit, odkud vyšel ten výstřel. A vzhledem k tomu, že máme dopad samotné kulky, který je tady, takže se ho naskenujeme, a máme vstup, který je tady, tak jakmile už máme dva body, tak se je můžeme spojit a udělat si krásnou trajektorii toho samotného letu s tím, že zjistíme, odkud ten výstřel vyšel. Tahle krásná 3D animace nám ukáže, že vyšel z kostela. To znamená, že naše další, nebo náš další cíl bude dostat se do toho kostela, který je chráněn těmito padouchy. Já věřím, že ty padouši nebudou zas tak obtížní pro mě. Tak, dobré, já půjdu tudy. Vrátíme se asi nazpátek. Tam tudy, kudy jsme přišli. Tak, Hugo Strange, který teďko mluví, je v tomto příběhu velice důležitý, nicméně v našem samotném videu tak důležitý není, to znamená, že ho nebudu zmiňovat. Pokud byste měli zájem o nějaké další video z této hry, tak mi to nebojte se napsat, pokud by jsem viděl opravdu velkou odezvu, tak nějaká další videa natočím a podíváme se trošku hlouběji na samotný příběh. Vzhledem k tomu, že tady je pojat opravdu perfektně, krásně, krásné komiksové vykreslení a postava Batmana je tady vykreslena taková, jaká by měla ne komicky, ale spíše tragicky, protože postava Batmana je spíše tragická postava. Tak, tadyhle vidíme pány pod sebou, jejich tady tadyhle tři stojí, dva ještě takhle zevlují a jinde tamhle další. Šest pánů. To jsou ti, jak jsem tamhle stál a říkal jsem, že na ně nepůjdu, tak teďko bychom to už mohli zkusit, protože jsem docela v tom boji takový ostřílený, že ano. Tak uvidíme, co nám na to řeknou. Já tohle z toho sundám takhle potichu. A teďko už mám jenom tedy pět na sundání. To myslím, že nebude zas takový problém, protože ten boj samotný je opravdu bezvadný a neskutečně plynulý. Tím, že samozřejmě takhle nabírám ty komban nebo ten čítač, tak se mi nejenom že násobí skore, ale můžu použít i různé zajímavé chmaty, což jste tam mohli vidět. Tak. Hezky, myslím, že tam přiběhly ještě další, to znamená, že máme tady o oběť navíc. Doufám, že tedy to bude oběť a nebudu já jednou velkou obětí, ale myslím, že ne, vzhledem k tomu, jak se mi to zatím daří.
Tak, teďko máme Ečko, tak vidíte, že ho takhle rovnou sejmu k zemi. A do schodu jsem ho dokonce zazdíl, to tak vypadá. A jejejejej. Super. Pane, dostanete to velice nepříjemně. Do prčic. Nejde mi to úplně tak, jak by jsem si očekával, nicméně naštěstí jsem zatím nezemřel, což je jednoznačně velké plus. No, tohle už byl poslední, vždycky při každém posledním se přehraje takováhle animace. Samotná grafika téhle hry je i na to, že jak je ta hra vlastně stará, tak je opravdu krásná, když se podíváte, tak to město vypadá nádherně. Hra těží spíše z toho takového toho noárového vyznění samotného města, které bylo použito například ve filmech Tima Burtona, což jsou první dva Batmani. A mně se to osobně líbí více než to realistické pojetí Nolana. Nicméně Nolanovy filmy považuji za ty lepší, nicméně samotné výtvarné zpracování považuji lepší toho Tima Burtona. Tak, tady vidíme, že už se blížíme k tomu kostelu. Tam jsou ty tři páni, tak já si takhle. Tak, když jednoho sejmu rovnou, tak to půjde asi jednodušší. Já se takhle ještě podívám. Ano, tamhle jsou tři a tamhle jich je zatraceně hodně, takže tam raději nebudu chodit. Tak, já sejmu tohoto třeba. Super. A pojďte. Myslím, že tři si dám, nebo bez problému. Jak vidíte, tak Batman nepoužívá ani tu pálku. Protože bojuje opravdu holými rukami, nebo za pomoci svých různých zajímavých nástrojů. Tak zbývá už poslední, to už nebude problém, tak to se v klidu můžeme projít, že ano? Nechtěl bych být tebou v současné situaci. No a jdeme se dostat, nebo kouknout do samotného kostela. Batman tyko se spojuje s Alfredem, který je nám samozřejmě kdykoliv nápomocný, což je dobře. A jdeme se tam podívat. Dobrá, tak co nás tady v kostele bude? Harley Quinn! Nazdar! To se ti zrovna tak úplně nepovedlo, že ano. No jo, no, stane se. Harley Quinn, taky další známá postava komiksová, taková... Jak bych to nazval? Nápomocná Jokerovi. Je do něj trošku zabouchnutá. On ji docela často hodně využívá. Ona je jim taková oblblá. Taková naivka. Nicméně její samotná role, ať už v této hře, nebo v komiksové sféře, je docela vysoká. I když samozřejmě je to jedna z novějších postav. Myslím, že se objevila v 92. nebo tak nějak poprvé v komiksu. Takže opravdu z novějších postav. Tak, jí nesmím bohužel skřivit teďko ani vlásek, jinak by mě tyto pánové si podali a to já samozřejmě nechci. A také se mi nelíbí, že na mě míří. Jak říká tyko Batman, tak zaútočit na ně přímo by byla rovnou sebevražda. A vzhledem k tomu, že tamhle drží rukojmí, které já chci samozřejmě zachránit, tak se musím dostat nějak za ně. Nejjednodušší bude hodit kouřový granát a rychle odsud vypadnout. Tak, oni jsou zmateni, vůbec neví, kde jsem, což mi jednoznačně nahrává. A obhlédneme si situaci, kolik jich tady je. Tak, jsou tady čtyři, hodně rukojmích, ale myslím, že to nebude žádný problém, i když jsou ozbrojeni. Tak, já se trošku dostanu k ním blíže. Vždycky se nám takhle ukáže jednotliví ti nepřátelé a taky nám Batman řekne, jak by bylo dobré je sejmout. Tak se na to jdeme podívat. Tak, takhle sem přistaneme a krásně ho sejmeme hezky potichoučku. Samozřejmě musíme potichoučku, aby ty naše rukojmí nezabili. Tak, to by byl jeden. Teďko už jenom tři, tyhle dva budou opravdu jednodušší. Jakmile se dostanu za ně, tak je můžu dostat bez problému oba dva. Také se mi líbí tohle přepnutí do tohohle modu, kde můžeme takhle viset. A někdy se to určitě hodí. Pokud budete chtít další video, tak vám ukážu na co. Ťuk! To by bylo. A zbývá nám poslední.
Ten je, pokud vím, tady. Ano, je tady. Tak jdeme na něj. On si chudáček totiž myslí, že je krytý za tímto. Není. Teďko to uvidí. Tak. Zneškodnili jsme posledního parchanta. Všichni rukojmí jsou v bezpečí snad, nebo prozatím jsou v bezpečí. A my musíme samozřejmě zjistit, co se tady vlastně děje v tom kostele. Vzhledem k tomu, že to je ten kostel, odkud střílel ten Joker. Také vidíte, že jsem dostal zkušenosti, které nabírám za boj, řešení kolů, nalézání různých hádonek, protože Riddler tady opravdu řádí a celé Arkham City je prošpikované hádankami. Tak za všechny tyhle činnosti získám zkušenosti, díky kterým se mohu vylepšovat. To vylepšení tady má několik různých sfér, se dá říct. Máme tady vylepšení ať už klasického obleku, nebo máme nových vylepšení samotných zbraní a toolsů. Tak, já si takový vylepším bojový oblek, protože ten se mi asi bude nejvíce hodit. Vzhledem k tomu, že na samotný boj se docela hodně soustředím a také se soustředím na to, aby jsem přežil, protože to mám na tu nejtěžší obtížnost, takže se to jednoznačně bude hodit. Já si tady promluvím s tímto doktorem, ten zeptám se, co se stalo s tím vězněm, pokud jste ho nezahlédli, tak tam ležel nějaký vězeň s nějakou krabicí, kterou dřímal v ruce a měl celý obličej obvázan, nebo celou hlavu měl obvázanou. Ten doktor nám řekne, pokud si dobře pamatuji, že neví, co se s ním stalo, že ho našli potom a měl odřízlou vlastní tvář, kterou si sám odřízl. Jo. Teďko říkal, že seděl v rohu, smál se a chyběla mu tvář. Sám si ji odstranil, takže pravděpodobně nebude úplně zrovna nejzdravější. Jak víte, tak je živý, přežil to, dali mu sedativa, takže dobře pro něj, no. Transplantace tváře, uvidíme, jak je v Arkham City nebo po případě v Gothamu zařízena. No, ale já se musím dostat do horních pater tohoto kostela, vzhledem k tomu, že tam odtamtud Joker střílel. Tak uvidíme, co na nás připravil. Krásné, krásné to tady je. Samotné, opravdu to, to umělecké stvárnění celého Arkham City je tady, jak už jsem řekl, nádherné a hraje opravdu do karet Timu Burtonovi. Tak, tamhle jsme viděli otazník, tak já se ho vezmu, protože aby jsem, tak, super. Tak, to jsou jednotlivé ty otazníky, jak víte, jich tady opravdu, ale opravdu hodně. Jsou to různé hádanky jsou tady po městě skryty a spousty zajímavých challengeů je tady skryto od samotného Riddlera. Takže ten, kdo má rád bonusový obsah v nějakých hrách a nejenom, že tam je samotný hlavní příběh, ale je tam i něco navíc, tak Batman Arkham City i Asylum, což je první díl této prozatím trilogie, má toho spousty, Arkham City toho má ještě mnohem více. Tak vylezeme nahoru. Ajaj. Tady je to zbraň a vypadá to, že byla ovládána na dálku. Joker, co si nám to zase připravil? Nelíbí se mi tady ty výbušné sudy okolo, abych řekl pravdu. Tak, naskenujeme to tady a uvidíme. Ajej. Tady to někdo asi plánoval, že jo, Joker. Ostatně jako vždycky. Joker je úhlavní nepřítel samotného Batmana. A tady i v prvním Arkham Asylum hraje obrovskou a dá se říct největší roli. Což uvidíte sami, pokud budete chtít vidět další videa. Nicméně vzhledem k tomu, že tady bouchne bomba, tak já se s vámi musím rozloučit a proskočit oknem a vypadnout odsud. Doufám, že se vám toto video líbilo a budu se těšit u dalšího za chvíli. Ahoj. Ahoj, zdravím vás Inis a dneska u hry Visera Clean Up Detail Santa's Rampage. Santa udělal takovej menší masakr u něj doma. Můžete vidět, že je to opravdu krásné a my děláme ťápoty, když projdeme krví a náš úkol je to samozřejmě všechno uklidit.
takže my máme mop přístupný, ale sranda je, že my ho můžeme takhle parádně zasmínit a pak děláme ještě větší bordel, než tady byl. Ne, to jsem nechtěla udělat, takže my, aby jsme si umyli mopík, tak potřebujeme vodu. Vodu, sorry židle, sorry, a my potřebujeme vodičku, tím pádem dej to sem. Vodu, tak hlavně to nesmím převrhnout, protože to taky neudělá moc úplně nejlepší. Já jsem vylila kus, že jo? Protože to taky udělá nepořádek a to není vůbec dobré, takže my si vezmeme mop a začneme tady nahoře, protože dole je dostatečný bordel a to možná uklidit ani nestihneme. Ne, už to máme zase zasmíněné. A vtip je v tom, že ta voda se nám začne za chvíli taky slušně obarovat na červeno. Stopy po mně. Tak, to už asi by obarvilo zbytek, takže už vidíte, že je tmavší. Což není sranda, protože myslím si, že uklidit celý ten barák je docela na hodně slušnou dobu a my už to máme asi hodně zaprasené. Jo, už mi to obarví. Ježišmarja. Už mi to obarví úplně ten mop, takže my to půjdeme někam odnést. Musíme to někam... Ne, proč já? O, to je dobrota, to je takový to lízátko, takže... Chudáčku, promiň. Co děláš? Já musím tělíčko vyhodit do bioodpadu a tohle rádio už mě tady pěkně štve. Spálit. A ono to fakt jde spálit. Bude tady za chvíli tichoučko. Dej mi kontejner na bioodpad. Tak a tam vyhodím všechny tyhle ty malé skřítky. Pojď. Ne. Nejsme moc dobrý uklízeč skřítku. Ne. No, můžete vidět, že typická vánoční hra. Ne. Já se na to vyto. Schař. A já se jdu podívat, co tady máme dál. Tady to hořelo asi. A chci vám ukázat, tady je docela taková srandovní věc. Můžeme si vzít čepičku? Já si ji chci nandat. Asi to nejde, ok. Co je tohle? Oh, ne, on má v sobě... promiň. Nože měl v sobě. To nejde vytáhnout, ok. A tady jsou dynamity. Dynamit, pojď. A utíc. Kam se schovat? Schovám se sem. Ne, tamhle další. Oh, někde u mě je tady. Oh! Do prdule, my jsme umřeli. OK, ne, neumřeli, jenom jsme se objevili znova. Takže jsme způsobem umřeli, ale zároveň jsme se znova objevili. To nebyl úplně nejlepší nápad, ale tak dejme tomu, co tu máme dál, uhni. O, spoustu dárků. Škoda je, že je nemůžeme rozdělat. Ani tím nožem, co tam máme. O, panenka. Já chci panenku k Vánocům. Nechcete mi někdo poslat krásnou panenku k Vánocům? Zbraní? Škoda, že nejde střílet. Pif, paf. Tak, co je tady? Sorry, já jsem myslela, že to jde obejít, ne, že do tebe vrazím. Odpustíš mi, viď? Uhni s tím. Co je tady? Parohy. Oh, takový masakr. Tělíčko zvlášť. Hlavička, nožičky. Jdu, další nožička. Jinak pokud se vám hra bude líbit, tak myslím, že je k zakoupení za nějaký 2,5 euro na Steamu. Co je? Co to má být? Co to je? V tom je něco, co hoří? Co v tom je napsaný? Tady ještě mám nějaký, ne? Ne, nemám.
To jsou zbytky nějaký. Hej, to byla sranda, já chci ještě nějakou. Už tu nic není. Hele, tady alkohol. To je... Slake... Spaniel. Whisky. Na, běž se napít. O, maso! Maso. Uděláme si takovou krásnou večeři vánoční. Pojď. Místo kapra budeme mít kus... Oh, takový bordel. Kus srnky, či co to je? Tak. A pečeme. By to mohlo být, či? Ne, ještě to... Jak to, že z toho jde krev? Ještě už je to opečené. Opíkej se. To by mohlo stačit. Na stůl. Tak. Židli. Postav. Tak. Hačí. A. A. Zbytek si nech. Máte tady někdo hlad? Máš hlad? Na. Dobrota. Asi nechceš. A na mě nekoukejte. Kýte jam nepořádek ještě větší. A. Tak. Nikdo mě neuvidí. Nebudete mě šmírovat. My si vezmeme nový kýbl. Občas se stane, že nám to vyplivne třeba nožku krásnou. Proč to svítí ten dárek? To je nějaké nadpřirozené. A my to tady doděláme, ten úklid. Tím pádem musíme si... Takhle, ty stopy nějaký. Tady je ještě bordel. Sorry. Já ťapu asi docela, co to je. Oh, co to bylo? To zelené. Oh, ne. Ne, tam jsou, ne, ježiš, jak dám ruce dvojkou. Ne, co se vám stalo? Ne. Chudinkové maní. Kdo vás tam ukryl? Jaký to šupák. Jo, takže člověk, i když to vlastně uklidí, tak mu to nenapíše, že to uklidil všechno, protože on zapomene vždycky na tohle. Jak to, že dělám bordel? Když to nemám špinavý. Nebo jako mám, ale ne za stolik. Takže, OK. A tak musí to jít to, ne? Umejt tady. No, jasně, že to jde. Ne! Já se na to můžu vykašlat. Myslím, že tím se opravdu živit nebudu. Konec konců. Oh. Kašlu na to. Mám jiné plány do budoucna, co se týče... Světlo, budíš světlo. Mám jiné plány do budoucna, ohledně povolání. Tady je dřevo. To bude tohle hořet? Oh. Ne. Vždyť jsem to nepře... Ní. Kde to je? Tady. No, myslím si, že je tady větší nepořádek, než byl. Ale to nevá. Hoř. Míček. Oh, tak to byla ozdoba, to nebyl. A třeba můžeme nazdobit stromeček. Jsou tady ještě nějaké ozdoby? Tohle ne, tady jsou zbraně. A to jsou nějaké šity. Určitě. Obraz nechcu. Dárku chcu, hale. Pojď, jdem pít. Jak na nový rok, tak po celý rok. Nic nebude? Co je tohle zelený? To je od těch ozdob, nebo? Víte, já jsem nerozbila žádnou další ozdobu, ne? Jenom tu jednu. A to tady. A rozhodně ne nahoře, jak tam byl ten bordel od toho. No, dejme tomu. No,
Myslím si, že vrah ze mě rozhodně nebude. Už jenom kvůli tomu uklízení. Dexter to měl těžký, chudák, pokud jste sledovali seriál Dexter. Tak teď vidíte, že uklízíme krev po nějakých skřítkách, malej a jakou teda práci. Nevím, jestli to bylo zrovna očekávané tady v domě, ale tak dejme tomu. Co je? Proč? Oh! Za mnou byl... Ne. Ano tak. Já se na to můžu. Oh, co to je? I want new playbox. A iPhone s Y. 732S. OK. Tohle, můžu ven. Tohle je nějaký detektor. To pípa. Tady hodně. Já se bojím. Tady hodně, jo. Co tady je? Ježiš, to jsou divný zvuky, to nedělám já. Přísahám. Tady taky hodně to pípá. Čím to? Tak tohle nevím opravdu, na co je. Uděláme tady spoušť. Mohli bychom tím něco napsat na zeď. Ahoj, mějte se moc krásně. Ne, už vám tady uklízet nebudu. Už vám tady uklízet nebudu. A... dárek. Počkej. Spálíme dárky. Někdo zlobil. A já to vím, že zlobil. Spálíme mu dárek chudákovi. No. Každopádně. Myslím si, že video bychom mohli ukončit. Je, to mě baví, já budu rozbíjet ozdoby doma. To je jaká nerozbitná. Ha! No, myslím, že video bychom mohli ukončit. Úklid se nám moc nepovedl, myslím, že to dopadlo ještě hůř, než to vypadalo. Ty ťápo, to všude ode mě. A myslím, že nebudu dlouho vytírat, protože jsem expert. Mějte se moc hezky, krásnýho Ježíška. Málo kostí v kaprovi a zatím se mějte hezky. Ahoj. Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás přivítat u dalšího videa z našeho vánočního speciálu. Dnes vás vítám u GTAčka 4. A samozřejmě, jak vidíte, tak se nejedná o obyčejné GTA 4, nicméně pro nás takové vylepšené, aby to samozřejmě navozovalo tu naší požadovanou vánoční nebo alespoň zimní atmosféru, tak jsem si nainstaloval různé módy, které, pokud si budete sami chtít vyzkoušet, tak odkazy na ně uvidíte v popisku videa. Vidíte, že celé Liberty City je zakryto, nebo je pokryto sněhem a zakryto nebo zahaleno do takové zimní atmosféry. Podle mě je to velice krásné a určitě to má jednoznačně aspoň minimálně takovou tu zimní atmosféru. Já se tady teď procházím po Central Parku, dnešní náš úkol nebude nějak zajímavý, nějak zvláštní, nicméně doufám, že bude zábavný a tato část tohoto vánočního speciálu vás pobaví. Protože GTAčko samozřejmě perfektně zvládá takovou tu věc a to je to, že když si chcete jen tak blbnout s žádným cílem, tak jen tak si blbnete s žádným cílem a přesto vás to opravdu baví. To znamená, že budeme to dělat dneska. Budeme zabíjet, jezdit rychle, střílet hodně, velice, proti policajtům budeme, prostě všechny tyhle ty různé možné zločiny a akce, které v GTAčku můžete provádět, tak já je samozřejmě budu provádět. V telefonu mám zadané nějaké cheaty, napřed takhle nebo předběžně a prostě si užijeme zábavu, když jsou ty Vánoce, že ano, vidíte, že opravdu celé to Liberty City je opravdu krásném hávu. Tak, já bych potřeboval nějaké autíčko. Jinak samozřejmě mění to i
pohyb na té vozovce, to znamená, že řekněme, že vozovka je docela kluská. Že ano, kámo. A sakryš. Víte, že moje postava se opravdu klouže po tom sněhu. Což je docela krásné a zajímavé. Tak já bych si poprosil nějaké auto, ale protože nechci nějaké obyčejné auto, tak bych si tady vzal třeba toto autíčko. Ty jsi mi do něj drcnul. Parchante jeden. Policajti? Nevadí, vezmu si tohle autíčko. A jdeme si užít trošku zábavy GTAčku. Celé město je krásně pokryto sněhem. Tak proč si nezařádit? Jo, jde po mně dokonce i helikoptéra. Bože, to je ale krásné. Jinak tam mám i cheat na změnu počasí, takže pokud budete chtít vidět i nějaké odlišné počasí, není to problém. Podíváme se i na nějaké odlišné počasí případně. Tak, já vám budu demonstrovat teďko ten pohyb na té vozovce, brzdím a auto docela dosti klouže. Tak, já vylezu a trošku si tady pohraju s policajty. Možná malinečko bych si pohrál, jestli by jim to nevadilo. A ono by jim to nevadilo, že ano? Že ne? Nevadilo. Řekněte, že nevadilo. Nevadilo. Tamhle jsou. No vida. A je po vás. A je to vyřešené. Jak říkám, v tomto videu nemáme žádný předem stanovený cíl, jenom si chceme prostě zablbnout a myslím, že na to je GTAčko naprosto ideální. Tak, já ti s dovolením tady vystřídám v tomhle autě, protože ty si říkal, že už ho nechceš používat. Co to sakra bylo, já jsem tě chtěl smést těmi dveřmi. Tady jsou policajti, tak je trošku po to postřílíme malinečko a jdeme zkusit jim ujet. Máme 3 hvězdičky, to by se ještě dalo jim ujet. Ajajaj. Zátarasci. Ty parchante. No počkej. Skákat tam nebudu do vody. Ne, nebudu tam skákat. Nebudu. Počkat. Ihihi. Nádhera. Ihihi. Ještě vás? No vida. No tak ale. Parchanti. Co to je? Jo, zbraň. Se nám tady trochu klouže. No? Co ty? Myslíš, že tebe nesejmu? Že na tebe budu hodnej? Nebudu. Co vy? Tak, zahoď tu bazuku, jasně. Asi raději by jsem se měl zdechnout, co? Au. Někdo po mě střílí. Skákat dolů se mi nechce, tyjo. Když tohle bych mohl přežít, co? To přežiju, ne, na ten plot, když skočím. Hop, přežiješ? No jasně. Marti je profik. Přeskočíš to? Trotle, přeskoč to. Nepřeskočíš? To mi neříkej, tady jsou dvířka, že jo? Tak jo, někteří lidé to přeskakují, jiní jdou dveřmi. Taky možnost. Tak, počkat, já bych sejmul tu helikoptéru. Jestli by to šlo. Stačí sejmout pilota a pak už je to jednoduché, protože pak už to jenom spadne. Parchant. Špatně je natočený. Já nechci sejmout toho střelce, protože ona by se pak otočila a jakmile by jsem sejmul i druhého střelce, tak by odlétla. Ale já ji chci takhle krásně zneškodnit. Stejně jako vás chci krásně zneškodnit. A doprčit, zásahovka. A doprčit. Co to sakra? Jsem do toho střelil. O, dobrý. Dobrý. Rychle startuj a jeď. Jeď. To není policajt, ne? Docela to klouže. Docela to hodně klouže. Ta vánoční atmosféra, respektive spíš ta zimní. Nevím, jestli vaše Vánoce vypadají takto, že máte takovéhle potyčky s policií, ale pokud máte, tak samozřejmě ta vánoční atmosféra je ještě vystupňována. Ještě více to docílena k tomu. No, nicméně, nevím, no. Tak. Super. Hrozně to klouže ta silnice. Co tady opravuješ? Já vjedu tady do uličky.
Doufám, že není slepá. Uf, není slepá. Já potřebuji ujet těm policajtům. Myslíte, že se mi to povede? 4 hvězdičky jsou docela hodně. Ty, to vůbec nezatáčí! Dobře. Přepneme si rádio. Dáme si to na... nevím na co. Protože ty rádia tady neznám. A není tady moje oblíbené Vice City. Ale tak... tohle to teda nechci. Co bude Journey? Journey! Hele, ztrácím se policajtům. Nicméně teďko mi jedou jedny naproti, takže to asi nedopadne podle mých představ. Ale teďko to rozjedu hodně rovně. A nebudu zastavovat. Nebudu vůbec zastavovat. Ajajajajajajaj. Klouže to. No mě taky, pozor! Já vás varoval. Sice jenom jednou, ale... ale varoval. Těch policajtů je hodně všude, sakra. Sakra, moje autíčko. Myslím, že toto by se dalo zhodnotit jako mírný problém. Co na to můj telefon? Můj telefon na toto. Ale rychle. Jeď! Do prčic! Granát, vyhoď granát, tak? Aj, ale musíš jet, Niko, musíš jet rychle. Pozor, granát, já vás varoval. Ty brďo. Pozor. Ježíš, to klouže. Já jsem si měl vzít krosku, co asi? Asi raději se zmeme krosku. Granát. Nepřežil jsem, co asi? Ne, nepřežil. Oni taky ne. Nevadí, samozřejmě. Neochudím vás jenom takhle krátkým videem. Podíváme se ještě na... to je hezké. Jak je to krásně zasněžené. To je krásné. Dáme si tyko půr zbraně. A dáme si... ne, to si nedáme. Ale jo, potom si to dáme, ale... i když mohli bychom teď, co? Ne, nedáme si to teď. Au. Nebo si to dáme teď? Zkusíme. Počkej. Okej. Ten pohled na ten na to zasněžené Liberty City je krásný. Málem jsem to trochu nevybral. Policie? Tak si tady nějaké auto zdemolovat tím. Demoluj! Nebo lidi demoluj. Demoluj, tak správně, no vida. Takhle se to dělá. No vidíš, jak to jde. Asi by se měl vylézt. Tak já vystupuju. To bylo velice rychlé. Jo, tak tohle udělat nebudu, jestli vám to nevadí. Snad vám to nevadí. Takových stop tady na tom sněhu. Husté, vypadá to fakt pěkně. Určitě vám doporučuji, pokud nevíte co do vašeho GTAčka, tak zkuste toto do vašeho GTAčka. Sám vám to asi klouže, co chlapci? Co, pojď proti mě? Nepůjdeš, co? Klouzej se! O, námřík by na tom mohl jezdit dobře, co na tom sněhu. Zkusíme. Jde po mě policie, tak... mám Uzi proti ním. Teda nejenom proti ním samozřejmě, ale... proti ním to bude asi prioritní. Uvidíme. Zatím jedna hvězdička. Na to, že jsem zabil asi 3 lidi, tak to je docela spravedlivé podle mě. Napalím to do nich. Tak, co ty policisté? Ježíš, to jsou trapáci. Já jsem se ji ztratil. To po mě střílí, uni. Pozor. Tak. To je zametáš sníh, jo? Pozor. Aha.
Je dobrý, že varuju jako hodně předem, aby na to měli čas na uhnutí. Protože jinak by to bylo nefér, že ano. Kde jsou nějací policisté? Come on. Policie! Policie! No jasně, už mám dvě hvězdičky. Začal jsem po nich střílet. Za zabití policisty jsou rovnou tři hvězdičky. Tak, brokovnice, na vás. Ale kde jste? Kde se tak loudáte? Au. No, ale jako tohle se mi nelíbí od vás. Takovýhle přístup? To ne. S kým daleko nepochodíte? Říkám, že s kým daleko nepochodíte. Nepochodíte. Zajímavé, ale asi bych měl zalézt. Jau, au, au. No a jajaj. Čekat, pilota. Sejmi toho pilota. A zase je pod blbým úhlem naprosto. Odkud po mně střílí? Odtamtud ne. Já mám trochu problém s počtem těch policistů tady. Čekat, já nejdřív vyřídím tu helikoptérku. Tak. Bum. Krása. Tečko, no tam nebudu střílet, tamhle budu střílet. Docela ohňostrojíček. Docela, no, Silvestr bude za chvíli, tak už jsem viděl, jak to mělo tohle zelený auto v sobě. No, já radši padám do uličky. Nechtěl bych být mezi nimi teďko. Tak, zkusíme se jim nějak ztratit, jestli nám to půjde. Ale tam to velice kvalitativně bouchá. Prosil bych, abyste mě nenásledovali, jo? Děkuju. Co jsem teďko říkal, ty parchante? Helikoptéra, další helikoptéra, sejmi pilota, Marťo. Ha? Nejde to, opět se mi to nepovedlo. Jsem to, ajaj. FBI. Zabít. Ha? Ha? Ještě tam seš jeden, já vím o tobě. Někde tam seš, ne? Asi by měl Marťa zalézt. Protože tohle nedopadává dobře zatím. Je tam ten jeden parchant skrytej. Krásně to umí houkat. Sakra. Tohle nedopadává dobře vůbec. Aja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 j
klasická vánoční pohodička v GTAčku. V realitě? Možná, že je u vás v realitě. Počkat, vypnu tu houkačku, protože už mě začíná štvát. Já vím, že jsem říkal, že to krásně houká, ale už mě to tak malinko deptáti. A vjedu na dálnici a tam se jim určitě ztratím, i když tady se mi to líbí docela, tady je to takové krásné vánoční. Proč jsem se zadrh při slově vánoční, bylo to, že jsem si uvědomil, že mám 5 hvězdiček a jde po mě takřka každý policajt z Liberty City, ale tak jinak je to takové docela krásné vánoční. Podívám. Já se tady, tady by mi nevadilo ani bydlet, kdyby po mně nešlo 5 hvězdiček a takřka každý policista z Liberty City. Ale jinak by mi tady nevadilo moc bydlet. Počkat, pozor. Opět varuju předem, já nevím jako, co byste chtěli víc. Ale tak aspoň si, sakra. Asi, Marťo, se stahujem. Jinak varuju předem, pozor. Dobré, no. Ty krabice, jak se tady kloužou. Taky bych chtěl být takovéhle krabice. Tam máš život docela bezstarostný. Občas si do mě dodrcne a já se pak kloužu radostí ještě půl dne. Prostě ten klasický život krabice, no. No jo, no. A něco mi říká, že jsem v pytli, jsem chtěl říct. Vidíte moji naprosto dokonalou dedukci? Co takhle si dát ještě jeden živůtek? Dáme si nějaké super autíčko, to jsem zase tady. Tak to teda ne, já chci super GT a chci se dostat na tu dálnici. Jestli by to šlo už, kudy jsem to jel? Pojedeme třeba tudy. Jo, nějaké to počasí jsem taky chtěl vám ukázat, že jo. Weather. Uvidíme.
Hej, tohle je hezké. Tohle je takové. Tohle by mělo být sněžení. Jo, sněží. Tak super. Tak s tímhle počasím to asi ukončíme potom. Respektive, ještě věřím, že několik minutek si pojezdíme v GTAčku. Tak, já stáhnu mobil. A kde byla ta dálnice? Vůbec nevím, jakou si mám dát tady stanici, protože se v nich vůbec nevyznám. Co byla ta journey? Tam, počkej, tamhle to vypadá. Tamhle něco je! Sněží? Jo, sněží, čověče. Je to ale hezké. To je fakt pěkné. Ale tak to je jenom na nadzemku. Počkej, tamhle to je. Počkej, tady jsem přece to? Jel snad, ne? Počkej. Co? Martio, kdyby si využil mapku, tak by to bylo hnedka veselější. Počkej, jo, tadyhle je nějaká dálnice. Tudy. Jsem to naper, Martio. A tak o tamtud jsem přijel. Tak asi musím dojet dál. Jinak chodníky, co jsem si tak všiml, tak na těchto jezdí mnohem lépe. Tam asi není aplikovaná ta pozor. Jo, zase varuju. Těm policajtům je to jedno, asi už mají vánoční atmosféru. Jsou lazení do té vánoční atmosféry, nic nedělání. Tink, yes, tink. Tak, to bylo tink správný. Ano, to je ono. Docela to klouže. Tak a tam to chci rozjet pořádně. V té dálnici. Jo, to je krásné. Jeď! Ty slabochu! Předjíždí tě i tohle! To teda ne, žádné takové. Prostě tě oddělám. A jsem na dálnici. Super, nezvadné. Policisté, si teď to všimli. Gratuluji vám. Tak co máme, zápalné láhve? Trochu rozstavíme snížek? Hej, nádhera. Čekat, já chci. Stojíte blbě. Nechci vám to kazit atmosféru, ale stojíte blbě. Když se rozjedu na dál... Kámo, dávej bacha. Když se rozjedu na dálnici a vyskočím, tak se asi budu hodně slušně dlouho klouzat, co? Zkusíme. Doufám, že mě to nezabije. Já si na to raději dám toto. Tady je to ale docela se nám to štosuje, ne? Čekat, já vám to tady vylečím trochu. Vůbec se mi to nelíbí, jak se... Co děláš, ty Magore? Jo, tobě hoří pneumatika, tak to bych taky dělal podobnou věc možná. Měl jsi ale docela štěstí. Měl jsi ale veliké štěstí. Sněží nám tady. A my jedeme do krásného velkého města. Přece nepojedu dolů, ne? Když tady můžu mít takovýhle krásný výhled na město. Při lehkém sněžení v zimě. Kapota odjela úplně. To journey je, mi to připomíná Vangelise. Jestli znáte, tak mi to připomíná Vangelise. A jak tady vidím ještě tyhle ty ohně, tak jsem trochu nalazen do Blade Runnerovské atmosféry. Tak, já se tady rozjedu a zkusím se teda sklouznout. Hele, tohle bude ideální. Ne, to nebude ideální, tam není sjezd. Aha, tam, respektive je tam sjezd, ale z druhé strany. Rychle, jeď, do prčic! Uni! Zkazili jste mi celou moji pointu. Prčic. Já se nikdy snad na to nerozjedu. Požadovaně. Moje chudák autíčko. Jo, to je krásné. Chcete vidět nějaké jiné počasí? Au. Okej. Au. No. Mlha. To nechcem. Tak, ale tadyhle je to naprosto ideální, jsem velice dobře rozjet. A jdeme se klouzat! A klouzej! A sakra. Au. Tou prdelí, jak si drcnul do toho auta. No vida, to je ale hodně hezké. Co tutáš? Co tutáš, ty parcha...
No proto, máš štěstí. Nicméně, já myslím, že by to pro dnešek stačilo. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Doufám, že mělo požadovanou atmosféru. A případně si i vyzkoušíte ty všechny mody, co jsem měl já. Odkazy na ně máte v popisku videa. Dokonce se mi to tyko rýmovalo. A já vám velice děkuji za sledování tohoto videa a budeme se za malinkou chvilinku a za pár okamžiků těšit u dalšího. To be even colder than last night. I hope we get some new blankets soon. I just hope we get some hot water soon. I haven't bathed in over 2 weeks. Yeah, I know. Dámy a pánové, já vás se vítám u dalšího z videí na herní speciál. A jak už někteří podle začátku možná poznali, jedná se o hru Return to the Castle Wolfenstein. Ano, je to starý známý Wolfík. Já jsem ho kdysi občas hrával, nikdy jsem ho nedohrál, ale hledal jsem nějaký level, který nabudí trošku tu naši atmosféru Vánoc. A dostal jsem se sem, takže nahrál jsem asi 2-3 levely, že nejsem žádný profík v tom. Ale sem jsme se dostali, takže máme trošičku takovou tu zimní atmosféru a my se pustíme do hry. Já si myslím, že Wolfa není moc cenu co představovat, ale jelikož jsem tu hru fakt moc nehrál, takže tenhle level ani se nepamatuju. Tam to je nějakýho asi opilce. Jinak, za ty 2-3 kola, co jsem nahrál, jsem získal nějaké zbraně, takže mám tu nějaké samopaly, Thompsona, granáty. Mám tu díku, což možná asi rovnou využiju na něj. Pich. Haha, jsem tě vodíkoval jsem tě, kámo. Tak seberu ti zbraně, ty jsi ano, měl jsi? Jo, měl jsi asi to. Stolku. Tak vrhneme sem to. Já doufám, že to nezabere zase nějak moc času. Jo, jsem tu. Já jsem tu slyšel nějaký dámský já jsem, jak mi to zdálo. Co to hraje, tohle? Jo, už to hraje. A tady máme slečinku. Jinak jsem zjistil, že podle hraní Wolfika je docela dost dobrý. Se to dost často ukládá, jelikož jak je to oldschoolovka. Tak je to docela těžký i na tu lehkou obtížnost. Já to mám možná na normál, na nevím. To pak, hochu, kam pak? No, tebe zabíjet nebudu, vypadáš celkem vyděšeně. Takže to tebe nechám bejt. Tak máme tu i nějaké skrýše, já se pokusím třeba nějakou i najít. Nevím, jestli se mi to povede. Není to žádný cíl této hry, nebo nezískáte nějaká maximálně dobrý pocit, nebo možná na konci něco ke ocenění, ale počkejte, nikdo a najednou vás tady je, se tě nebojím. No super, 22 životů, to je skvělý. Jo, tady mám vlastně to ještě to jídlo, asi mu nedojde všechno, že jo? No, 37, moc mi to tady nepřidalo, ale... Snad mě nezabijou, hoši. Bych si to nemusel znova načítat. Haló? Hoši! Jo, jasně, teď jsem nahoře. Tak. Čau, kámo! Takže to nemá žádný kamarády teďka, kdyby jsem moc nebyl zniknačenej teda. Koukneme se tady. Ale, granáty. Oh, jídlo. Jídlo, super, 87. To si to asi uložím. Kdyby náhodou.
Koukneme se tady. Jo, tady nic není, nikdo taky ne. To je dobře. Haló? Co máme tady? Jo, počkejte, to jsou ty stejné dveře. Tudy. Ale jsme venku. Ty vole, sakra. Máme se do hlavy. Ale máme. Tam máme nějakýho... Nějakou posilu. Tak pojďte, hoši. Já z něj nadělám z vás cedník. Kolik vás ještě přijde? Vypadá to, že to je asi všechno. No, no, že by se mi teda chtěl dolů, doufám, že teda jdu dobře. Co je tady? Jo, jasně, tak já bych tudy stejně vyšel, v tom případě ty dveře, co jsou tady, tak jsou ty... Jo, jasný, to jsou tyhle. OK. Tak, kudy teďka? Tamhle... Nebo? Dren han bum bum babu. Haló? Aha, tady to ani nejde. Tak tím líp, takže nám jedna cesta odpadla. Já nikdy nemám rád, když mám takových cest a nemám, nevím kupa kudy jít. Vezmeme to třeba tudy. Co to? Čau, hopu. Jinak on háboje se to opravdu bát nemusíte, protože v podstatě vystřílíte míň, než dostanete. Tady seberete od každého vždycky jejich náboje, vlastně jejich zbraně, takže nábojů je tady vždycky dostatek. A tam nějaký pil. Jak můžete se tady samozřejmě vyklánět. Haló? Kde pak jsi? Haló? Hele, tam je nějaký Ferda. Jo, on je tři ve téhle pozice. Au! On má ostřelovačku. Tyhle, to neprojedu, on vystřelí hned. No, tak to je v pytli. Já mám teda taky ostřelovačku, ale ten je tak rychlej, že... ...že mě zabije, než já vlezu. Vystřílíme tamhle ty... ...pěšáky. Mně se tam teda úplně nechce. Vylez, kluku. Nebuď sráb. O, oh, teď jsem to málem. A co kdybych to zkusil takhle jako, když to obejdu tudy. To teoreticky, on byl někde tam v těch místech, to by možná mohlo. To je to, co tak často funguje, že se stejně někde setkáte. Co je tady, to nejde. Tady to taky radši nejde, teď by se možná teoreticky mohl se dostat k němu, že? Že by to bylo tohle? Jo, to je ono, haha. A já mu tam hodím granát. Ochu. Že by... úspěšně? Sem. Aha, to je kámoš. Zabili jsme ho nebo nezabili? Jsem si úplně? Vím, že jo. Bude nás nikdo nevybav. Budem doufat. Asi jo, protože... Že je po něm. Jo, zbyly tady po něm jenom náboje. Jsme trošičku, ale jo. Zbraň a trošičku ohozená zeď. No, takže vypadá, že jsme ho trošku rozkouskovali. Se dolů. Jsme ho trošku rozkouskovali. To je fajn. A něco teče. Ale to on není. Jseš tady, kámo? Jseš? Tak já se to, uložím. Děkuji, když máme plný životy. Our British friends thought you might be able to use this. A silenced stun submachine gun. Machine gun? What's a machine gun?
Oho, pozor. Jo. Hele, dokonce i nějakou bundu, náboje. Jo, pozor. To je nějaký s tlumičem, super. To furt nejde. A tady jsme natržel. Tudy jsem přišel, ne? Jo. Dobrý. Aha, no tak to jsem nemusel pouštět, když jsem to mohl upejít. Jo, tady to nejde, takže jdeme nahoru, je to jasný. Jdeme nahoru. Aha, musíme tady. Tak. Tudy jsem vešel. Jo, já jsem to, jo, dobrý. Asi tudy. Haló? Jo, tady taky. No, je tady trošičku možností. Já vím, ať nic neudělám. Ale máš to jídlo. To já se zase najím, jako když už jsme tady. Najíme, uložíme, děkuji. Tak, a kudy to vezmem? Hele, máme nějaký... Perdík. Tak, německý. O, zase někdo se střelovačkou. No, jdu docela daleko. Popravdě. Ochu, ty než si pamatuješ, tak já tě zabiju. Čus. Čau. Nikde nikdo. Akorát podělaný rádio. Čau, strejda. Haj, strejda. Taky nic. Nic. Hele. Das Helmut. A nějaký ty náboje. Super. Dobrý, takže tady nic není. V tom případě se můžeme vrátit. Kudy jsem to vyšel? Jo, to je to, co nešlo otevřít. Jo, jasný. Takže tady dolů tím tunýlkem pěkně. Tak, tam jsem byl v tom, takže teďka tudy. Oh, no, ne. To se někdo zastřelovačkou. Ty vole. Hajzle, tě zabiju. Au. Tam nejdu, tam jsou vojáci. Tady. Tady není nikdo. Haló? Jo, ale je tam někdo. Aha. Zase má ostřelovačku, super. Že by? Trefa. Jo, tady to nejde. No to je možná na jednu stranu dobře. Než... aby jsme tam měli... nějak moc možností. Jo. Takže teď se můžeme vrátit. Je určitě, že můj orientační smysl není moc dobrý. Jo, a tady se ještě zatím orientuju. Jo, to jsme tady. Tady jsme zabili toho jednoho, ale tam je další. Čus. A další tam jsou. A bojí se sem jít. Poserové. Haló? Nikde nikdo. Vypadá to, že máme čistý vzduch. Kudy? Vnitř? A nebo ven? Tohle nikam. Nahoru?
Jo, jasně, to jsem šel to, tak tady nechcem. To zkusíme vzít. Těch. O, veselé Vánoce, Luko. Nějaké zbraně. Máme na vyu dost, to nemá nic jenom brát. Takže půjdeme tudy. Haló. Nic. Kde pak jste hoši? Máme, máme. Pic! Aha. Pak máme hošíka. To je jiný samopál, asi tam je dole. Huh? Jsem to já? Huh? Co, kluci? Podletíče pice, hochu. To nic. Tam někdo jde. A tady taky. Jo, jasně, to je to, co mi šlo otevřít. Takže jdeme dobře. Jdeme dobře. Nevidí mě, jo, vidí mě. Les. Je po tobě. Kuci. Hoši. Kde pak jste? Au. Jau. Ty byl zase někdo s ostřelovačkou, ach jo. Kdybych se možná mohl uložit. Pokud jsem tady. Zdravej. Já to seš ty? Ufám, že jsi jediný. Tak se pěkně zkouznul. Klouže, co? Ve sněhu. Nic moc, já jsem na nějakým hřbitově. No prostě ta hra je atmosféricky. Nebo tohle kole je určitě. Aspoň trošku nám to tu atmosféru navodí. Tak. Jde to rozbít? Jo, já se tady dá i kopat, to jsem úplně zapomněl. Jo, to je všechno. Já jsem se to bude další kolo teda. No, sebrali jsme dynamity, škoda, že na konci, když je nevyužijem teďka. Tady nějaké kameny. No, já vám teda děkuju za pozornost, doufám, že se vám tato hra líbila, že jste zase třeba někdo z vás zaspomínal na staré dobré časy s Wolfem. A budeme se s vámi těšit zase u další hry z vánočního speciálu. Zase na viděnou. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Ahoj, zdravím vás Anise a dneska u hry Mafie 2. Vlastně tenhle díl uvidíte v našem vánočním speciálu na kanále a já doufám, že se vám bude líbit. Jinak myslím, že Mafii bychom pak mohli si projít jakoby úplně celou, úplně všechny kapitoly a možná by se dostalo i na jedničku, pokud by byl zájem. Takže my musíme jet k Freddymu, myslím, že. Ale, počkej, telefonovat nechci, převlíknout se, protože tam nepůjdeme ve spodárech. O, to je páhustě. Ne, tohle je hezčí ta bunda. Ukaž. No fešák, moc pěkné oblečení. Takže půjdeme. Šup. Doufám, že mám nějaký hezký auto v garáži. Protože jinak půjdeme pěšky, nepojedeme žádným ošklivým autem. Tak, a kudy teď? To je úžasný, ta atmosféra, snížek všude. Přesně jak to má na Vánoce být, jak to, že si nemůžu vzít auto. Proč?
tady. No, no, ok, ne, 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 ne. Jo, to je všechno, aha, ok, to je všechno, co máme. Takže počkej, to je 221, něco více než 221 kilometrů, asi ne, takže si vezmeme tohle. A podle mapy pojedeme dál. Musíme si dát bacha, protože já jsem expert na to se vždycky někde vyborat, zvláště takhle v té mapě. Já nevím, jestli to je udělaný na schvál, nebo jestli to mám sugerovaný, prostě přijde mi, že je to by jako udělaný, aby to auto klouzalo, nebo jestli tím autem, tohle to asi debilně řídí docela. Vybrala jsem si úplně ideálně, ale nevadí. A už jsme tady. Pozor, pane, nejsem žádný taxík. A jdeme dovnitř. Jdeme dovnitř. Prďo. Tak, dobrý den. A hele, koho to sem čerti nesou. A kde jsi sakra byl? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Pro tentokrát. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje brachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně jo, složitý? To mě říká chlap, co nevymění ani žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Tak jo, mělo by to být jednoduchý, ale vzhledem k tomu, že hrajeme Mafii, tak si nemyslím, že to bude úplně nejjednodušší. Ty hadry, co jsme měli předtím, byly lepší. Myslíš Derekem? Jo, to je frajer, co? Jo, je to frajer, hroznej, ty jo. Pak musel jsem tam mlátit chlapy, aby mi dali penízky na holiče. Ne! Sorry, neřvi, křičím ty, nekoukej moc na mě, nečuč. Ty vole, a víš co, ty narazila jsem do vás, vy tady narážete furt do lidí, já vám takhle hezky ujedu, doufejme. Pokud nenarazíme na nějaký další policajty, utekli jsme jim, super. Kdy tamhle jeli další, to mě neviděli? Ok, no a dejme tomu. A teď už nesmím narazit, protože... Hele, vole, tady nejsme na závod. Protože pokud by se náhodou něco zvrtlo a my jsme museli ujíždět, tak by to nabouraným autem moc nešlo. No super, Anetko, ty jsi vážně genius. Takže ti rovně, ok. Tu jsme tady, jo? To je blízko. Čekaj, kdy jsme byli? Kde bydlíme? Tady nemáme vůbec... No, to nevadí. To nevadí. Klenotnictví. Ježiši, nemluv na mě, ne, ty debile. Tak, vystoupit. Čo, pane? Nějaký pěkný kufřík, nějaký penízky v tom nemáte? Promiňte. No, to je v pohodě. Jdeme na to. Koukej, paní, jak se to dělá. OK. Koukáš? Nekoukáš? Jak to, že nekoukáš? Pojď se zavolat policajty. A nebo tak. Vůbec se neotáčí. A jdem dovnitř. Jdem na to.
Co to sakra je? Projte chlapi, policajti tady budou každou chvíli. Makejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílený magore, co tady kurva děláš? Barber, ty hovado, co tady děláš, smrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni, Plusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdybych tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo toho bych to tady zapálil. Přemý hnedka, 10.31 z Westside, opakuju, vloupání 10.31. Tady už 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajt. Kurva, byliš mi prdel. Kurva, asi nevypadl. OK, musíme utíct, ale jako tomu říkáš běh? Tohle je běh? To snad nemyslíš vážně. To i já běhám rychleji. Čup, vyraz si dveře a máme nějakou zbraň? Máme zbraň. Otevři to. Dělej! Mám to pod... Ne! Mám to úplně pod kontrolou. Dělej, ale Joey, zdrž ještě chvilku, máme tady zabavit nějak, ne? Granátek bych jim tam hodila. Tak to vyraž, ne? No šup, běž, honem. Ne, tady budou. Jo, když jsi tamhle nahoře, nemáme kam utéct, to se ještě uvidí. Já uteču, kdybych měla být neviditelná. Nenechám se chytnout policajtama? Ani náhodou. Tak už tam budem? Se divím, že Joe umí takhle běhat skrz těch schodů. Není to žádný jelínek. Ani postavou, ani... Ne! Do prčic! Kde je tam ten další? Dělej, Joey! No ty vodo, to snad není možný. OK, dám si to znova. A co sakra čekáte? Do nich, chlapi! Plene, a co poliši? Prdět policajt, musíme vypadnout. No genus. Si hledám policii. Parádička. Vyraž to, ne? Čup, a teď se nenechám uzavít. Ani náhodou, co jsem? Tak to byl krásný. Tamhle je nějaký pán. Mizíme. OK, šup, běž. A tentokrát se nenechám zabít, ani náhodou. Musím přebít, než budu nahoře. Joey, jsi moc pomalej. Oproti mně. Šup. Už jsme tady, ne? Ještě jedno patro. Kurva. Ještě jedno patro a teď já se tady zakempím. A budu čekat. Do prdele, slepá ulička. Slepá ulička. Krej Joe'a. Spíš sebe bych měla. Ježiš, mě to zas jde dneska, to střílení, úplně šílený. Měla jsem se rozehrát na Counter-Strike nebo něčem takovým. O, tak to byla krásná hetka. Ještě jeden. Ne! Běž! No tak vy to pohni prdelí! Pohni prdelí vy to. Je to tady samej let. Jednou uklouzneme je po nás. Nemáme na výběr. Já to vás nebudu. Já taky ne. Přelez to. Ježíš, on je tady ještě jeden! Tak. Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, střílejte! Prdele, pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli. Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tak. Jsme se měli dostat na ulici. Šup, veď mě. Oh, billboard. Don't let him fight alone. Holub.
Můžu zabít holuba? Oh! Kde je máš? Kde jsou? Oh. Baf, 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 hetku, no tak. A dýť. Ježišmarja. Dejte mi nějakýho Tomáša. Všetko? To jste moc nevydrželi. Pánové. Pánové a dámy. Baf. Tak, to bychom měli. Kde je ten poslední? Kuk? Jo, ty už to odem. Aha. Jdeme, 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 jdeme. A už jsme venku? Či? Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi, pojď. Jo, hlavně, že jsi nasral do gatí, Joey, a machruješ tady teď. Jdi do hajzlu, fízle. Nic se mnou dělal. A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej. Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Pokusím se, ale to není nic lehkého se nenechat sebrat. Rozbij okýnko, dělej. Policajti, super. Díky, že jste mě roztlačili, kamarádi. Já nemůžu jet, proč? Jo. Pane policajte, dobrý den. Naschledanou. No jasně, 3 auta, všichni si nám, celý město si na mě zavolejte třeba. Ježiši, jsi trapnej, kamaráde, já to vezmu takhle. Nabourej, prosím. Ale ne my, ten policajt. Ne, on umí jet. Dobrý. Ale tady je rovinka a to bude dobrý. Teď já to vezmu tudy. Nabourej. Ne, on prostě nepojede. Ach jo, to není jako jednička. Kde se stačilo najet kousek kampě a pán se rozsekal, to někdo opilej. Dobrý, tak to jsem úplně nevybrala tu zatáčku. Ale myslím, že se jim ztratíme. Já to vezmu tudy. Au. Jak mě mohli vidět? Schovej se. Dobrý. Jeďte dál, mě si tady nevšímejte. Jsme kousek od domova. Jaj, policajti, ne. Jeďte, jeďte v pohodě, tam jsou 3 tam auta, tyjo. V pohodě, 4, projíždějte tady. Proč ne? Já jenom potřebuju utíct, protože jsem hledaná, ale jinak to je v pohodě. Tak jeď. Ježiši, kolik jich tam pojede. Na šup. A jdem. No jasně, další, proč ne? A já už na vás kašlu, já už prostě jedu domů. Tak, no jasně. Oh, ne. To máme rozbité, jakože nemůžu ušet, jo? Oni mě tam dotlačejí domů, to je v pohodě. Děkuji. Ne, já umřu. Ne. Pánové! No tak, já vím, že se vám hrozně líbím, ale takhle to dál nejde. No, nevadí, my jsme sice dojeli domů, ale byli jsme zabiti, takže já vám děkuji za shlédnutí a
Mějte se hezky. Ahoj. Dámy a pánové, je nám velikou ctí vás přivítat u dalšího videa z našeho vánočního speciálu. Ano, je to tak, i já vás tady vítám. Přesně tak, vítáme vás u takového malinko odlišného videa, vzhledem k tomu, že bude rozdělené na dvě části. První část bude takhle z dirt trojek nebo trojky, je to jedno, jak to pojmeme, a ta bude taková vážnější, více zaměřená na simulační poježdění nebo na simulaci, protože máme vyplé všechny asistence. Už můžu o té simulaci pěkně tak dlouže. Ok, dobře, protože máme vyplé všechny asistence, pomocné řízení, dobržďování a prostě všechny takovéhle věci, plné poškození. Pojedeme tři závody, takže na konci můžete... Luka... Marťo, to ještě nějakou předěl, to nehodí to. Ale mě to resetlo auto, takže v klidu. Takže na konci můžete porovnat, kdo je lépe. Marťa, kdyby si zařadil, tak je možná docela dobře. A druhá část tohohle videa, k tomu jsme se ještě ani nedostali, bude z Dirt Showdown, které jsou více zaměřené na tu arkádu a na to arkádové poježdění. Takže aby to nebylo zbytečně krátké tohle celé video, tak takhle to rozdělíme do dvou odlišných a přitom her z jedné rodiny. Odlišných her přitom z jedné rodiny, takhle by to mělo asi znít. Jak to nazval? Jak to jde, Lukáši? Jsem furt před tebou, tak je tady dobře. Ty jsi přede mnou? No, na to jsi přišel jak, že jsi přede mnou? Ne, no tak jako v pořadí, já vím, že tady dobrý, mám to. Prosím? Jsem bez okna, bez dveří. Víš, že jsem asi půl sektoru před tebou. Jo, už jo, to brdě. No, ale to bylo tím, jak jsem se tam vysekal, víš? Já jsem se taky vysekal. A já víc, ale. Asi jo, no. Já když se chci vysekat, tak pořádně. Tak ty to vždycky bereš z gruntu, že jo, všechno. Já nemám rád takový ty pošťuchování malý. Já když se tak pořádně rozsekám. Přesně tak, chápu to. Ale jde mi to fakt jako skvěle. Já jsem kaskadne po dvou kolech normálně. Věřím. Tak snad v dalších závodech se trošku víc předvedeš. Mhm. No, jelikož přede mnou je jako takhle. No. Fyzicky. Což by se ani být neměl tak nějak. To bych neměl, vzhledem tomu, že jedeme rally klasické a ty jsi startoval přede mnou. Tak to asi nebude úplně hezké. To nic moc. Ty jsi celý v cíli, viď? Ano, už jsem v cíli, teďko na tebe koukám právě. Dobrý to. Máš to hezky spravené to auto. Jo, já se koukat nebudu. No, radši se ani nemůžeš, protože je vynucená kamera z pohledu očí, abychom promeček, to měli zaměřené na ten realismus. To jsi potřeboval. Ale restartuje mě to třeba, nebo? Jo, to by mělo. No, jelikož se mi to otáčí pomalinku zpátky, tak to nejsem úplně tak, jistý. Tak se odej sám restartovat. Reset vehicle. Hmm. Říká mi čas? Já jsem to nedojel! Nedojel! A my se uvidíme u dalšího závodu. No a my jsme už v druhém závodu z našich tří v této hře. Potom bude jeden v showdownu. A jak vidíte, tak samozřejmě máme další sněžnou mapu. Kvůli tomu to hrajeme. Protože chceme ukázat, že tato hra má krásné sněžné trati a jak jede Lukáš přede mnou, tak vidím absolutní prd. Tak bacha klouže, to já do tebe trochu drcnu. Ne, nedrcej do mě. Už jsem do tebe drcnul, malinko. Jo, to ani seděl. Už dobrý, jo? Stačí jednou. Tak, jinak teďko jedeme rallycross. Že ano? Mm-hmm. Je to rallycross, ano. A jedeme na tři kola takhle, takový okruh, krásný a vidím opravdu naprosté kulový. Já taky vidím docela kulový, ale je to zábavnější než to rally. Jo, je to zábavnější, určitě. Jdeme spolu, můžeme se to trošičku... Adrenalinovější. ...pošťuchovat. Ou, dobrý, vyrovnal to pošťouhnul docela dost, co? Hm. Lukáš má malinko výkonnější auto. Ale ty máš se lehčí. Já mám lehčí zase. A já jsem zapomněl řadit trošku. Away. Hej. Jo. Ty brďo. Na tom, asi nic moc, co, když jsem ti předěl. No, jako trošku mi to tam neutáhlo to autíčko. Ho, kámo, dobrý, trošku ti to neutáhlo to autíčko, co? Ale my už jedeme druhé kolo, tyjo, to odsýpá docela. Dělal jsem si mírovku. Simírovku, nevím, jestli je to tady vhodné místo na to. A čas, a doba, jo, a všechno. Pohoda, jo. Ještě dojedu, tentokrát to musím vyhrát, já tak jsem to pěkně podělal. No, jako jestli tentokrát nevyhraješ, tak ani nemá cenu jezdit třetí závod. Ale má. No samozřejmě, že má, o to vás neuchudíme, ale...
ale jako z pohledu... mého znemožení, myslíš? No, tak to, jak jsem dělal, to bylo, že jsem se malem vysekal, ne nějak, že by jsem tě chtěl potupit. To je dobře. Protože potupovat tebe to bych nikdy nechtěl. Ne, ne. Oh, dobré. Ty jsi vysekal jenom málem, jo? Jen tak jsem to trochu do oťuk. Oťuk, že tě ještě nevidím, ty oťukán. No, jako to mě neuvidíš, protože až cíli a ten bude... Hej, teďko. No vydám. A Lukáš je na tom jak? Tak je u konce a my se zase uvidíme u posledního závodu. No a my jsme se dostali do posledního závodu, který bude velice zajímavý vzhledem k tomu, jaká auta máme. No, tady to vrcá mazec, i to řazení, Marťo. Tady to bude mazec. Ty, co sázeli na Lukáše, už to máte prohrané, protože jste viděli, že jsem vyhrál dva závody ze tří. Pokud teda to nebudete brát v potaz i ty showdownové, ale to je jedno, ale tohle bude hodně asi zajímavé. Hej, tohle si vybavu z dvojky, v té poušti, že jo? To je ono prostě. Docela to auto jede. No to jo, v tom sněhu, na těch úzkejtěch. Má to docela tah. A to jsme zvolili slabší auta. Jo. Že jo? Jo jo, nejslabší. Bylo tam... Ja. S takřka dvojnásobným výkonem. Nevím, co to bylo, to dvojnásobné. Ale zase to, tam to byly čtyřkolky, tohle jsou předokolky. No, že... A ten sníh by to možná... No. Ale uvidíme. Já jsem to napálil skoro v plný rychlosti do stromů. A dobrý. Ale hned mě to vrátil na trať jakoby i rozjetý, jo, takže to nějak extra ne... Nějaký zajímavý pozice, kotouly a tak? Pozice, no takovej... Pozice ledního medvěda. Řekněme no, ale trošku lední medvěd na drogách. Je, nějak mi to táhne doprava a fouká mi dovnitř. Fouká tě dovnitř, já si taky myslím. To bych potřeba teďka stěrač na oči právě, na helmu. Ale ty zase brďo, bez těch pomocných, to je zajímavé, i když zábava, mě tohle baví mnohem víc než... To mě taky, jo, bez super. Než když to zatáčí a řídí takřka za vás. To není ono. To není přesně tak ono. Já mám to auto docela rozbité. Já taky jenom... trošku, ale... Decentně. Mírný rozbit, ale to se líp vidím, když nemám okno. Samozřejmě. No, já jsem v cíli. Já skoro taky. Jo, já tě jdu spektajtovat. No, hezky si to drandíš. Tak. Jo, ne, to není dobrý, to není dobrý. Hezky. A tohle by byla Dirt 3 a my se teď přesuneme na showdown. A jak jsme slíbili, tak plynule přecházíme do trochu odlehčenější verze Dirtu jménem Dirt Showdown, že jo, Lukáši? Ano, Martěl, co se bude dít? Co se bude dít? Vyhraju. Jo, určitě. No, dobrý, no, tak to se nepůjde. Jak vidíte, tak Dirt Showdown je opravdu takové odlehčenější a už jsme nějaké videa z této hry točili, nicméně dneska jsme si zvolili mapu, která jednoznačně do toho vánočního té atmosféry sedí a je lazená do té vánoční atmosféry. Jsou tady cukrátka i. Nevím, jestli tady jsou cukrátka, nicméně jsem tam viděl sněhuláka a stromeček a to je docela krásné. Já jsem viděl na začátku, tam byly takový ty lízátka. Jo, tak je to možné, určitě se k tomu ještě dostaneme, protože hrajeme na tři kola. Mod Domination, to znamená, že je mapa rozdělena na čtyři sektory, a vy samozřejmě máte ty tři kola na to, abyste ten sektor zajeli rychleji než soupeř, v mém případě Lukášek, který za chvíli dostane. Ty jo, vždycky Dominic ztratil. Lukášek je skoro zničen. Martě má trošku lepší auta. Ne. Ale to nikdo nesměl vědět. Stromeček, kde jsou... A jo, jsou tady opravdu cukrátka. Ta mapa je opravdu hezká. Já tady trochu čekám na Lukáše. My nehrajeme na to, aby jsme si zajeli co nejlepší čas, ale hrajeme proto, abychom vám ukázali hezkou mapu, hezkou hru a trochu se pobavili. No dobrý jo. Jedeš ještě?
Jedu. Moc ne, já tě srovnám, neboj. Snažím se, ono do toho kopce se rozjezd nic moc. Ukáži, musíš přežít ještě skoro celý dvě kola. A beru to posky, a bereš to taky posky. Dobrý slide. Hezké. Pěkný, jo, já jsem to trošku nedokončil. No jo, no, to se stane, Lukáš. Jak vidíte, tak tato verze Dirtu je opravdu oproti té předchozí, co jsme hráli před chvilinkou, velice odlehčená a je tak pojatá. Nazval bych to spíš Flatoutem než Dirtem. Voda. Ale samozřejmě bych to nazval takhle v tom nejlepším světle, že ano, Lukáši. Ne, že ne. Ty jsi to rozbil? Jo. Tak jsi to rozbil? Nevadí. Já jsem dostal náhradní vůz. Náhradní vůz? Tam fakt ještě jedeš, jako? Jo, mám nový. Fakt jo? Tak počkej, tak to já ti rozbiju znova. No to ani ne. No šup, pojď sem. Lukáčku, jedeme. Ty za mnou? Ne, před tebou. Jdu. Tak, teďko zkusíme zničit Lukáška a jeho, no jo, on dostal opravdu krásný nový vůz. A gumy. Ale tak jako za dvě kola zničit auto, to se jen tak nevidí, respektive za kolo a půl. Tak to se trochu umění, že jo? Dobře. No, tak, a ty, nejlepší je, že ty toho umění nemáš jenom trochu, ale hodně. No, teď já zvládám všechno zničit. Tak já tady zdominuju ten sektor, jak vidíte, tak my to opravdu hrajeme, protože se chceme pobavit. A vezmu to po stěně. Ojaj. Teď se koukej na mě. Jo, koukám. Kam možná? Kde seš? Jedu! Jsem to skoro. Okay. No, tak stane se, že jo. Jo. A jedeš třeba? Jo. Jdu spíš. Jdeš? Jo, vidím. No, ne, my se ale pomalu blížíme ke konci tohle šílenství. Tohle mělo být jenom takové naťuknutí téhle hry. Protože jsme, protože jsme chtěli ukázat, že tato hra je zajímavá, zábavná a hlavně má takovéhle hezké tratě. Prostě ta hra je vánoční, zkraťme to. Hra ani ne, ale... Možná, pokud tvé Vánoce vypadají takhle jako ta jízda, tak asi ano. Já mám Vánoce každý rok, když jedu autem. Já jsem chtěl říct, že Vánoce bývají každý rok, ale tak... Stane se, no. U mě, když mám auto, tak jo. Tak jo, my vám děkujeme a budeme se těšit za chvíli. Dámy a pánové, je nám velikou ctí vás přivítat u další společné hry. Tentokrát u Killing Floor. Že jo, Lukáši? To je úžasný. Vítáme vás u Killing Floor, které... Se na první pohled může zdát, že do vánoční atmosféry laděné není, nicméně obsahuje nějaké vánoční mapky, z toho my jednu hrajeme. A jak vidíte, tak jsou opravdu krásné a opravdu tu atmosféru těch Vánoc mají. Je to takové roztomilé až trošku... Až emotivní. No. Až emotivní. Je to veselý, jak je to vánoční, ale co se stejkou krve, je to pěkný. Je to hezký, opravdu je to hezký, pro ty, co by neznali Killing Floor, tak jde o to, že jste na určité mapě, kterou si samozřejmě vyberete, je to i Sonic, i ten vybuchuje, pokud vím, ano. Jste na určité mapě a chodí na vás vlny nepřátel. Jakmile vlnu zabijete nebo zneškodníte, tak máte určitý čas na to, abyste se dostali k obchodníkovi a tam jste si nakoupili nové vybavení. Jo, tak to tady asi funguje, já si to nějak úplně moc nepamatuju, že jsme to tak nějak občas hráli. No, vlastně. Jako není na tom nic těžkého. A tahle mapka je opravdu hezká, to se mi líbí. Tak ještě jeden nepřítel. Máme, Lojza. Vidíš ho? Pico. Oh, je. Pico. Tak, tohle. Dobré, takže jsme splnili první vlnu, máme jich tady 7. A jdeme k obchodníkovi. Podle čáry. Podle té čáry, přesně tak. Je, ale. Co pak? Ty, tady nahoře jak visí. Co visí? Na těch žárovk. Jo, to je hezký, no. Je dáreček. No. Super. Myslím, že já pořád v této době ještě určitě nemám nakoupené dárečky. No, a to je třeba 20. že ano? No, já si myslím, že taky, ale... Tak, jsme v obchodě, tak kolik máme? 741, tak já bych si koupil... tuhle brokovničku. Shotgun nechci... Koupím si ještě náboje, a to je asi tak všechno. Já jsem připraven, Lukáši, na další vlnu. Koupíme nábojíky... Aha, moc mi nezbylo. Dobře. Mně taky moc nezbylo, ale ta mapa je fakt hezká teda. Mapa je moc krásná. Prostě vánoční, no. Vánoční s troškou červenýho. S hodně červený.
hodně červenou. Tak nezapomeň se případně léčit, kdybys potom byl to. Jasný. Tady se dají vlastně i nějak to, že jo? Jakoby letovat ty... Jo, daj. Ale tak tadyhle vlastně spíš to nemá moc pro nás teďko význam. Myslím, že tadyhle spíš bychom byli radši, kdybychom odletovali, což taky jde. No, to jen tak napadlo. Tak za 8 vteřin nám začíná nová vlna, tady je... Jída. ten pytel s tou mrtvolou, jak je na je mašlička. Nebude mrtvolka. Ne, to nebude mrtvolka, to bude dáreček určitě. Bude, no. Bude nějaká nová konzole nebo něco, ale neviditelný. Otvora jedna. Archant. Někde tady je... Slyšíš to? Jo, jasně, oni jsou za těmi dveřmi, no. Tak to bude zajímavé. Tak pojďte. No, 5%. Jo, sandík. Prosím? To je trošku vůbec. No, malinko, no, ten sandík. To je stejná. Perníček. Obstřik. Super. Ten je zamrzlý? Jo. Jinak F-kem je baterka, ale tak to asi víš. Jo. Tak tady je klasika. Nějak... Bacha, sněhulák! To je sněhuláček. Tady, jo. Jej! Která jakože has, ne svoje. Perníčku, pojďte mě! Ty brďo. Nikdy jsem si nemyslel, že to řeknu, ale bál jsem se, že mě zabije perník. No jo, no. To jsem taky nemyslel, že bych takovouhle frázi někdy v životě použil. Ten je dobře nechutnej. Ahoj, perníček! Vím trošku perníkové hlavy. Nádhera, zpomalení. To se aktivuje samo nějak, veď? Zpomalení se aktivuje, když jim dáš hezký headshot, protože já jsem dal hezký headshot, tak se nám to zpomalilo. Jo, jasně. Ale jej ty, ode mě. Hej! Sorry, Kimbo. Tak, najít obchodníka. Obchodník? Jiného obchodníka než minule, tak já se mezi tím vyléčím. To je docela velká mapa, teda. Je docela velká, ale je hlavně docela hezká. Jo, no tak docela určitě, ne? Ale hezdy, lízátka, dárečky, stromeček, krása. Krása. Jsem tam nějaký napíchlej na těch. No, tak jako to je na dotvoření atmosféry. Ale perničky. Jako obdivu perničky, ale že bych radši šel třeba dolů. No, raději si nejdřív nakup, Lukáši, a pak tady obdivuj perničky a všechno ostatní. Jasně, určitě. Jo, ale to zlej. Tak, já jsem v obchodě, mám na to... daleko. Když jsem dojdu, tak co si koupím? Já prodám... Hej, tohle jsem dostal, jo. Prodám. Koupím si... Tohle... Co si koupíš? Tohle to je mačeta. Já nevím. Já mám radši něco rychlýho, než nějakou brokovnice. Já vím, co si koupím. To uvidíš, co si koupím. Ne, já ti to prozradím. Revolvery, kteří střílejí světlice. Já jsem si myslel, že to bude nějaký revolver. A koupím si brnění. Nádhera. Koupil... Nábojem mám? Prodám tohle. Jo, nábojem mám. Prodám pistoli. A rychle. Tak neprodám, ale to nejde. Stihnul jsi to? Ne, já jsem si chtěl prodat pistoli a koupit si duálky, ale... Jo. To já stejně střílem jenom tím upalem. Jeeee! To se krásně hodí. Střílí to krásně barevné světla. Perníček, zražený. Ale co to je, ty vole, nějaký psí los? Los sop. Vražedný. Ale docela to... Docela se to tady rozjelo, jako. Docela hodně se to tady rozjelo. Oh, já tyba, trošičku nezvládám, ale já jsem tak odstříklý a nevím, kam cílit. No jo, no, Lukáši. To bylo docela rychlý. To bylo docela rychlý, snad můžu tě jak zachránit? Nevím. Držím si palce. Já hlavně doufám, že tě můžu zachránit. Já to zvládnu, ale... Lukáši? Třeba další vlně. No doufej. Jo, dobrý, žiju. Žiješ? Jo, jsem sice na začátku úplně. To nevadí, tak možná budeš blíž tomu, blíž obchodníkovi než já, že jo? Tady na mě se vrhli, hodili mě všim, už jsem nějak neviděl. No, tak jsi měl koupit zbraně, Lukáši. V pohodě, ne, já jsem nestíhal na zbraň, to ne. Jenom prostě, že jsem nestíhal pak ustřílet. Kde pak seš? Ah, tamhle, super. Hej, ty jsi byl dál a seš tady už. Jak to, že jsem byl dál? Nebo jsi šel jinou cestou.
Mám 1500, tak co si koupíme? Já si koupím M4. Asi. Ale AKčko, jo, M4, klasika. A mám to docela dobrá. Jo, koupím si. Tak. Tak. Dokonce s hledím krásným. Reflexní? Asi. To není. Lalalalalala. Prosím? Lízátková cesta. Krásná cesta. Takovou bych doma taky chtěl. Hozená marmeládou, ale dobrá. No tak to je detail, malý detail. Ty tam je fakt hezká, ten strumeček tady. Hele, tady je ta zbraň, když tak kdyby si chtěl. Cítíte, teď je to tak, že nezamrzám. Tady je zbraň, když tak kdyby si chtěl. A budu tady u stromečku, tady je světlo. Já, první, jo, tady, tak, tady budem. Pojďte. Něco velkého, ježišmane, granát. Velkého hnusného. Chci jdu koukat tady odsaď. Ne, tady jsem odsaď dojdou, tak se budu... Od, granát. Co jsi? Granát, asi Gčka, co? Budu hádat. Ale staň. M4 je dobrá docela, ale cuká jako svině. Jsme to na vodě jako tu atmosféru reality. Ale co ty čtyřnohej otvorníku? To se chce utížit jednou na pál. Tyjo, těch tady je, ale docela. No tak, padni. Dáváš krásný jetky. Jedeš ty. Tak ty jsi mě ohodila, co ti? Mě to tak byto. Hodně perníčků. Hodně perníčku! Do ní, kde jsou perníčky? O, perníček, hetka. Perníček tady. Dám perníčku. Ty jo, těch ale je. Ten skáče. Tamhle někdo v pytli? Lukáši? Já jsem taky v pytli. Ne, já jsem v pohodě. Hotovo? Jo, hotovo. Dobrý, dali jsme to. Celkem... Bez pohodně. Bůjmy. A jdeš blbě. Gratuluju. Já vím, já. Času je dost, že jo, pro tebe. Jo. No jasně. Jsi takový pohodář. Stejně si nekoupím, já nevím. Já brokovnice moc rád nemám. Kupuj si, tam spousty zajímavých věcí. Já si teďko třeba koupím... něco zajímavého. Plamenomet. Já si koupím plamenomet. Všechno tohle prodám a koupím si plamenomet. Martě šetří na plamenomet. Ne, on není zdrahej. Tak co tu mám? Mac. Revolvery nechci. Mačetu, sekeru nechci. Bulku, Tommy Gun, AKčko, já to nic. No to jo, nemám. Jsem spokojený. No to mě to udělalo. To jsou co? Pistole. Hej, plamenomet. A tady nechci bejt. Jdu pryč. Ona to když nejde prodat, ta normální pistole. Nejde no. To ono. Já jdu pryč, Lukáši. Jo, tak já si koupím ammo. Tady je to hezké. Já zkusím rozstavit sněhuláka. Nebo zachráním tohle pána. No, je živej, přežil to. Jo. No. I... Ještě tohohle zachráním a sobíka. Ať jo, no. Na začátek. Jo, to jsi mi toho pomohl. Já tam fakt trefím, tata. Jdi... naproti obchodu. Lukáši? Jo. Prostě začínají bouřit dveře. Lalalala. Tak já ti jdu tam pomoct. Dobrý. Čau. Jsem se zbál. Tady tebe mluzec zase. Lukáš, jak to střílí? Jo, pěkný. Krásně, právě že. Jo, tak až takhle do dálky. Až takhle krásně, no. Čekal, to vyloženě pálí. No, vyloženě to pálí do dálky docela. To je super. Nejhorší je, že i ten i tam plamenomet cuká. Pozor, něco velkého. Odpravě. Něco velkého. Nějak se to nás naštvalo. Nás naštvalo, no. Ty vole, tady toho je. Já jdu sem, na začátek. Jej! Zpomalení! Vidím jenom světlo a nic jinýho. Ale... je vánoční atmoška, co? Perníčko, pojď ke mně. Kousnutýho lízátka. Ty máš výzbroj, tady to je samej perník. Samej perník, co?
Jak se mátají kočkama, nebo co to má být? Prosím? Říkal, jak mátají těma rukama. Hele, tady vylítla nějaká končetina, noha. Ale tady ta. Kamaráde, uhoříš. Jej! Obchodník, obchodník, kde je obchodník? Come get me, OK. Asi přebiju všechno, co můžu. Tak, bím si energii. Tak, krása. To je hezká mapa. Celkově to Killing Floor je sranda ve dvou. Já jsem nikdo... Ježiš, jsem nechtěl, hej! Já jsem si vyměnil brokovnici. Ne, jsem ji dostal? Já jsem ji dostal jenom. Aha. No si, jsi tam to. Ježiš, ten je daleko. Ale tady je to... Tady je to hezké, tady by jsem rozstavil ty sloupy, kdyby to šlo plamenometem. Ej! Nevidím, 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 tak to nehustej. Hlavou vezí, v zadku zapíchaný lízátka. No vidíš, klasika. Tak, plamenomet odhodím a koupím si... Já by jsem chtěl, tady je totiž někde katanka. A katana. Jej, za 2000? Beru. Já jsem ti řekl, že na 2000 je tak drahý. Ne, já řeknu beru. Mě ještě špatně znáš. Tak a zkusím useknout mrkvičku tomu sněhula. Nejde tu. Och jo, jsem zklamán. Ani lízátko nejde useknout. Tak mám. A co třeba takový sobík někde? Brokovnička, když si teda mám. Máš brokovnici? Já jsem ji našel. No jasně. A to s ní vyzkouším. A mám radši takový rychlejší zbraně, taky samopálky. Tak zkoušej nový a nový, je jich tam spousty. Peníze jsou, tak proč neskoušet? Já vím. O! Kde jste se tady objevili? Co tě nemůžu zeptat? Spadli ze zora, vypadali. Ojoj. Vidíš to? Ale to je díra. Aha. Jej! O, nadhera. Jsi mrtvej. A jo. Katanka. Ha, hlavy padají docela. Perníček! Dobrý, já jsem chtěl být. Chyba, tady jsi něco velkýho. To ještě napije. Pojď! Santík, počkej, nech ho, já ho zkusím to. Tak, já si to dojde. Dobrá. To celé tady kosy mi tou katanou. Jej, ale je jich tady docela přehršel. No. Žáno, Lukáši. Pohodě. Držíš? Jo. Sněhulák, rozstavíme. Jo, rozstavil jsem asi sněhuláka, počkej, já... Katanka. Tak pojďte. Nějak, hej! Je. Takže říkáš, nějaký... Cíplí ty perničci a... Ožili? Nějak si mě všimli a zrychlil tep. Střílela hlava, tady je to prázdný. Sobí. Pejsek. Tě zabil, co? Tak promiň. No jo, no. Jsi docela takovej... Dva těch fleků tady. Malováno. Čistá práce. Jak bych se kral do šutru. O! Prvníček. Tak. Že? Kolikátou máme vlnu vlastně? Shotgun. Prodáme... Nevím, kolikátou máme vlnu. A prodám teďko katanu. Jo, prodám katanu. A no. Koupím si něco hustého. Tuhle tady je... Hele, motorovka. Jde. Motorovka. Tady je ideál, nějakej kakosa. Ty brďo. Za 2500? Pustý. Koupíš si kosu? Okay. Já si koupím kuš za 4000. Tak jsem zvědavej. Já taky. Aha, to není jen tak obyčejná kuš, ona střílí roztočený disky. Ozubený. Jo. Mhm, a vrací se to třeba jako v kseně? Jo, ježiši! To lítá. Jsem čekal, to pojetí rovně, ale oni to se to zasekne. A mám jich jenom 13, to je docela málo, tak já radši ještě něco prodám. Prodám toto, ať mám na náboje. Jak moc využiju tu... Aha, tak jich je 15, dobrý no. Možná jsem si měl nechat katanu. Já uvidím, jak tohle využiju, sad jo. Já se zase moc nechci nechat... sobě. Jsem zvědav teda, co bude tohle. Jelu. Je to sedmá vlna, aha, tak...
Hej! Pak bude bosák po sedmé vlně. Zastaví? Ale on se nějak... Jo, on se si kusko rozsvítit, tak já jsem tě zabil. Jadrnice, já jsem... Zanabíjem. Docela to plejt vám bych řekl. Ale něco fitli. To bylo. Jsem si chtěl na... Ale toho by to chtělo. Tohle na štváče. Ten se do mě... Ohochu, v pohodě, v pohodě. Ty vole. Docela zmateň... Ooooo, těch tady sakra je. Matek, teda. Velký hnusný ošklivý. Vy nejste vánoční, co tady děláte? Ha ha ha. Krása. Už mi jich asi moc nezbývá. 3, no, super. Na 29 nepřátel. Pohoda. 2. 1. A konec. Tak musíme revolverem. Já si vzít. Jedním revolverem. Kosu. Kos. No, ukáž, jak to vypadá. Pojde? Jo, co jo, fuj, jsem taky oplivlej. Oslizlej. No, nevím. Vypadá to, když se nám někdo vy to spíš. No, je blbý, že ta kosa, jak se namáhne, tak než praští. Počkej, nechme posledního. Ještě jsou tady dva? Já vím. Kde? Ale prvníček, ne, tady jdou. Rozzářil sněhuláka. Půjde k němu hlavu. Kosa dobrá, ale... Hlavu. Trvá, než se dostat. Ok. Tak a tentokrát bude bosák. No, tak já podávám kosu a beru si něco. Něco praktického. Bosák, to je pravda bosák. Nevím, uvidíme. Ale disk, ale mi se dají sbírat. Super. Ne, bezva, no. Škoda, jsem sebral jeden za celou dobu. A ještě po vlně. Ostatní asi vyrezli v tý zimě. No, asi jo, no. Tak, prodám tohlensto. Je to na prd. Prodám tohlensto. To je dobrý, ale nechci to. Chci něco hustýho na bosáka. Co tu máme, zajímavé. Četa. Já... Husk Fireball Launcher? Teďko na to taky koukám. Je to zajímavý docela. Co jsou za 4? Je to docela zajímavý a drahý, no. Já. A ty to vlastně může vyzkoušet rychle. Co to dělá a pak to třeba prodat. To je pravda. Fireball Launcher, Firebomb. Beru. Já podám M4 rychle. A ještě něco asi jako zálohu. Koupím si... Já si vezmu zase ty flare revolvery. Ty jsou dobrý a jako opijem, záloha. Opijem. Tak. Jsem ready. Už to bude, Lukáši? Já vím. Jo, vylečit bychom se mohli taky. No, to jsme mohli. Jaké to vlastně tady zlekáno? Je to nemezený? Jo, jenom to chvíli trvá, než se to nabije. Tohle je náš bosák. To já vím, no. Takový Santa Clausík hezký, neviditelný. Neviditelný, jo. Super. Tak jo, Lukáši, je to tady. Bojíš se? Ne. Doufám. Já to asi už roztočím, tuhle zbraň. Ježiš, co to je? Nechtěj se dostat pod to. Nechci. Kde je ten bosák? Mugla. Kde seš? Pojdem to proskoumat, nemo najít. Říká to vyvesta. Seber se, já jsem vlastně vyvestněný. Pojdem to proskoumat. Jo. A už ho vidím. Jej. Ty umřeš, kámo. Je. Yeah. Ne. Je po něm. Já myslím, že mě sejme nebo něco. Tak super, děkujeme vám za sledování a za chvíli u mého videa. Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás přivítat u předposledního videa z našeho vánočního speciálu. Tentokrát u hry Happy Wheels. A jelikož je Happy Wheels samo o sobě takovou čistě vánoční herou s vánoční atmosférou, tak si dáme nějaké ty vánoční levely, které tady samozřejmě jsou a je jich tady spousty. Proto jdeme na to a snad to bude zajímavé.
Velice bych vám přál vidět tento tečko současně můj výraz, protože přeji vám veselé Vánoce. Zajímavé, dobře, jedeme dál. Tohle to byl velice zajímavý level a mohli jste vidět, že jsem ho zvládl opravdu s přehledem. Jdeme dál a uvidíme, snad se tentokrát už něco bude dít. OK, Jimmy House, musíme tedy ojet dáreček. Sakryš, tak tohle se mi moc nepovedlo. OK, restart, jdeme na to pořádně. Přece to uděláme nějak do prčic. Tak nic, ještě restart. Tohle se mi povede, tohle se chytnout lapit dáreček. O, krásné, veselé Vánoce přeji Jimmy. Dobré, tohle by bylo, pokračujeme dále. Teda mě to dneska funguje Christmas drop. OK. Co je tady vánočního? To sice nevím, ale snad to bude level dobrý. Třeba na konci budou dárečky. Určitě na konci budou dárečky. Oh, nechtěl bych být tebou. Tečko, up, ven, jej! A sakra, otoč se. A ladně vypadně. Ne, mini, ne, mini, ne, mini, ne! Už nejsem živý. Nebo jsem? Ne, nejsem živý. Ale tak uvidíme aspoň, co se bude dít dále. Ajajajajaj. No to, co se dělo dále, nebylo zrovna pozitivní, tak to raději restartneme, že ano? Přesně tak, Marťo. Restartneme to. Tak, hezky ladně se chytnout, propadnout ladně tímto do prči, ty miny mě trošku znepokojí. Rychle pryč od nich. Jsem živej? Jsem živej? Jo. Tak to je v pohodě. To je v pohodě, tohle přežiju. Hej, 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 hej. V klidu. Tam, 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 tam. Au. Už tam. Jsem to legenius. Ano, to jsem celý já. Christmas run. Ukáž, ukáž, Christmas run. Oh, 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 jej, tak jo, konečně něco pořádně vánočního jsem chtěl říct, ale pak jsem viděl, že jsem jednomu mému poskokovi utrhla nožička. Nicméně vidíte, že je to velice statečný chlap, protože se s ní, nebo i bez ní vlastně snaží. Už nic nevidíte, protože už tam není. Oh, oh, oh. Ale jednou za sebou ještě táhnu, profesionálně. Jo, je za mnou pořád. Nebojš se, kámo, dostaneš se k rodině včas. Za 30 vteřin úplně přesně na setinu vteřiny. To znamená ty nuly, nuly, jak tam jsou. Já jsem chvíli mlčel, abyste se vychutnali tu zakulacenost celkového toho čísla. Nemyslete si, že by jsem se seknul, nebo se potřeboval napít, nebo se mi to seklo. Ne, nic takového, jenom kulatost toho čísla byla pro mne velice zajímavá. Pokračujeme dále, Martine. I'm having a bad day, so don't touch me. No. Porazil jsem fyzikální zákony. Uni, nebo tě rozjedu, co už jsem udělal. Hele, víták, super. Ta čepka nevypadá dobře. Dobře, v pohodě. Jak se tohle mohlo stát? Znovu. Prchante. Doprčic. Tak to teda nebylo zrovna v pohodě. Víš co, nebudu se tě do... Já to neprorazím sám? Pokud budu mít čepku na kole, tak asi ne. No dobře, asi jsem to nemohl prorazit sám. Muselo to být s jeho pomocí. Pana velkého. Santového. Počkat. Tady to bylo velice ošemetné minule přece, pamatujete si? Aj, co se ti... Co to? Co? Pojde, kámo? Vypadáš dobře. Takový úhel můj. Počkej. Počkat. Jo, jsem živý.
Už jsem se tak trošku obával. Velice možné, dobře vystiženo. Nicméně, naštěstí, vše dopadlo v pořádku. Uvidíme tady, jestli i toto dopadne. Hej, tak to kdy levelik si nechám líbit. Šup, chytnout se. To jsou pěkné vánoční levely. Tohle je atmoška Vánoc. Pokud tady nikdo neumře. I když, dokonce jsem se s ním postavil. Nic jste neviděli, co se stalo v tom kanonu. To, že tam crčí krev z toho, je úplně naprosto zdravé. Stejně tak ta páteř vyhřezlá. To se občas prostě stane, když se člověk ráno zbudí. Neříkejte mi, že se vám to nestalo. Ráno jste se probudili a hlavu jste měli na zemi. Tělo na posteli, to je to to je takový, někdy je to trochu problémové, ale dá se to přečkat. Prosím, ať se nestalo to samé. Prosím, do prčicu. Ale držíš se, Parchan, pořád. No nic, no. Tak se vlastně to byl naprosto totožný replay. Tak, počkat. Tak, krásný swing. Teďko se chytit. Bude další krásný swing. Tak, no, chytni se. Počkej, hlavou ne. Do prčice, jsi debilní. Hej, ale jo, jsem živý, ale potřebuju ruce, na chytnutí, Ach jo, to se tak někdy stane, no, když vám ruce chybí, že se moc nechytnete. Nicméně, tak tohle bylo zatraceně profesionální. Help me, I'm so sorry. V klidu, ruce mám, jednu ruku, tam mi stačí na chytání. Prčic, tak jsem zjistil, dal jsem takové zjištění, docela důležité, že jedna ruka nestačí na váhu Santy. Jen tak takhle, jako kdybyste to někdy pokoušeli, štěstěnu. Jako, tím myslím, jako, že byste si řekli, jedna ruka, Santa, jeho váha, v klidu. Není problém, já jsem se zapomněl pomalu. Čekaj, postav se, krásný kotrmeleček. Tak tam krásně zapadní. No vida, máš obě ručičky, chytě se ty debile. Docela těžký levelíček, no. Kdybys nebyl Martine debíleček, tak by to nebyl možná tak těžký levelíček. Hopla, krásné saltíčko, řekněme, že to bylo saltíčko. Všichni mi to dosvědčí, že ano? Počkat. Tak, jo, tady Dlens mi to dokonce směřuje, jak se mám ohnouti. Hele. Tady je ale někdo profík. Můžeme mu říkat Marťa. Budeme mu říkat označení Marťa. Já bych mu říkal takhle. A prostě toho profíka budeme nazývat Marťou. Souhlasíte? Napište prosím vás do komentáře kódové označení profíka. Děkuji vám. Tak, jdeme tedy dále, tento level je na prd, takže si dáme tento. Ok, nějaké vánoční házení. To je nějaké těžké, těžké. Všechny je to nějaké těžké, počkej, tak já to hodím, co mám tady dělat, Marťo, drž se, všechno bude v pořádku, neotáčej se, Tamhle ten chlápek se nějak drží moc. Houston? Máme problém. Vyšplhaj nahoru. Hele, cíl? Jo, hezky. Tu jsem vlastně našel skrytý cíl. OK. Aha. Přijelo tě to. A stojku, a rovnou ladně do cíle. Nádherné, tady někdo profík. A prosím vás, znovu napište do komentářů kódové označení profíka. Děkuji vám. Tak, Rope Swing Christmas. Uvidíme, co to bude. Já přibližně vím, protože to by asi mohlo být Rope Swing Christmas. Vyskoč, schytni se, do prčic. Hej. Takový rodeo.
Povedlo se vám někdy takováhle věc? Nikdy! A nevěřím vám, když řeknete, že ano. Ej! Počkat, mám tu diet? Ej, asi jo. Ty bodáky mě malinko znepokojí. Dobré, Sáňky! Sáňky moje, jeďte! Jak to bylo v Mrazíkovi? Sakra, jak to bylo v Mrazíkovi? Proč si teďko nevzpomenu? Jeď! Sáňko, zaseklo se to o helmu. Ty debilní sáňky, mám vystoupit a nastartovat? Roztlačit je? Jo, chcete to? No, neudělám to, protože nevystoupím. Samozřejmě, jsem jenom hrozil, aby se ty sáňky... Do prčic! aby se ty sáňky zalekly. Moje ručička si tam skáče! Moje! No nic, no, dobře, nevadím. Stane se občas i těm nejlepším. To znamená, že i mně. Nechtěl bych se hnedka tak vměsovat mezi ty nejlepší, protože takováhle situace se jen tak nestane těm nejlepším, jakože se zaháknete mezi dvěmi svislými něčemi zeleno-červenými, ale tak jako... Víte co, život je někdy ošemetnej a když přijdete o helmu, tak vám to propíhne nohy. Prostě logika v tomhle světě musí být. Tak, já bych se měl asi držet. A sakra. Ono to zrychle... Krásná hudba pro mé uši. Pokračujeme dále. Santa Christmas. OK, jdeme dál, ne? O, dokonce výběr postavy? No tak ale... Takový luxus mi tady nahráváte, tak dáme... Koláře. Co to je? Hold space? Kolář asi není vhodná postava, jak tak koukám. Kdo by na tohle mohl být dobrá postava? Třeba... Ten Pogo? Nebo... O, tenhle. Oho! Počkat, X, Z, jo, ej, chytí se! Ne nohy, vole. Tady je bezgravitační. Nějaký mutator tady. Jí, jedeme! Hold space. Docela nám to fičí teda. Jí. No, tak tohle to bych viděl jako... fail. Pokračujeme tady raději dále. Christmas swing. OK, dáme si Christmas swing. Je to ale hezoučký levelíček. Už se mi nelíbí. Je to ale hezoučký levelíček. Pořád se mi líbí. Pořád se mi líbí. Jo, pojďem. Let's go. Co? Už se mi nelíbí. Je to ale hezoučký levelíček. Chytně se ty trouba. Nic se nestalo. Už nic, Martine, se štrap. Doprčic, proč jsem to zmašnul dvakrát omylem. Nic jste nemuseli vidět, mohl jsem vás ušetřit. Vánočního brutalismu. Saltičko, doprčic, chytí. Já jsem se chtěl chytit toho hornějšího. A jak se jinak máte? Co svátky? Dobrý, dárky nakoupený. Doufám, že jo, já pravděpodobně ještě ne teda, ale tak jako, můžem si o tom popovídat v klidu. Protože všechny postavy, které obstarávám jakoby, tak se mají velice dobře, neumírají na napíchnutí na bodácích. I Santa se má dobře, viděli jste samozřejmě jeho tělo, takže vidíte opravdu, že se špatně nemá, jako no. No, takže to je asi všechno, co bych k tomu chtěl říct, no. Já tady zmášnu takhle R-ko, jo? Jo? Můžu? Když tak to, do komentářů napište kódové označení profíka. Martě. Je to ale hezký levelíček, ten jsem ještě nehrál. Jak to tady asi pohraje se s tím? Ty jo, že bych se tady chytl? No, au.
Teda, tak počkat, tadyhle mám asi takhle, že jo? No, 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 tak, správně, chytni se, no, ty seš ale profík. Na to, že jsi ho nikdy ještě nehrál, tak seš fakt dobrý. No, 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 já vím, no. Ale tak tohle je rychlovka, docela, i tu svoji nohu dostihávám. A, tak tady mě to trošku teda mate. Dolů! Jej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 
au, au, au. Mami, mami. Dáme si to naposledy, že ano. To je hezký level. Martine. Já vím, že jsi bej vtipnej. A vím, že jdi na svátky lecos prominem. Protože jako přece jenom. Na ty svátky jsou svátky. Ale jako moc ti to nejde. Tak jo. Děkuji vám. A viděl bych to asi tak, že si dáme poslední levelíček. Co vy na to? Že souhlasíte? No to jsem velice rád. Tudíž si dáme poslední levelíček, který se bude jmenovat Christmas Rush. Jdeme do toho, uvidíme, jaký bude krásný. Ho, ho, ho. A jedeme. Fly, baby, fly. Neřvej, simulante. Nitro. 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 Nitro, jeď. Jeď to, z toho se vyšpláš. No vidíš, simulanti. Jedem. Počkej. Nitro už nefunguje. Znovu si to dáme. Fly, baby, fly. A, sakra. Šlapej, šlapej. Šlapej. Tak. Vidíš. Vánoční atmosféra z toho naprosto čiší. Počkej. Slow, slow, slow. V pohodě jste, simulanti. Jedem. Utrh se mi panáček. A tohle je z Happy Wheels vše. Já vám velice děkuji za sledování a budeme se těšit za pár vteřinek u našeho společného a posledního videa. Dámy a pánové, je nám velikou ctí vás přivítat u posledního videa z našeho vánočního... Ne. Ty jsi zabila sněhuláčka. Ne. Jo. Pojď, kyblik nejde. Všichni, celý tým vás vítá u posledního videa z našeho vánočního speciálu. Dneska u velice krásné custom mapky do Left 4 Dead jménem Last Gift, kterou si samozřejmě v případě vašeho zájmu můžete stáhnout, jelikož bude odkaz v popisku videa. Zatím mapka bohužel není ve workshopu, to znamená, že musíte si ji stáhnout sami ručně. No, ale my se teďko vybavíme. Pokud tým, chce, může taky přivítat diváky, jak chcete, je to na vás. My vás tady vítáme. Přesně tak, všichni vás doufáme, tady vítáme. Doufáme, že se vám bude toto poslední video líbit. A. Au. Hele, a? Jdes... a? A, no já jsem to něco toho pak tady rozrušil. Kdo tě rozrušil? Kouč tě rozrušil, kouči, no se mačetou. Kouč mě je to, ano nic. Hele, tady je auto v garáži, je to pěkný. Broučku? Yeah. Co jsi dělala s koučem? Nic. Nelíbali jste se, doufám, nebo něco takového. Byli jste nějak podezřelé blízko u sebe? Ne. Ty mě mlátíš? Ne. Tak jo, půjdeme to odstartovat pomalu? Tě hladím. Jo, ty mě hladíš, tak to seš hodná. Já teďka hladím kouče. Tak jdem to odstartovat, než se to vyvrbí v něco, co nechceme. Jasně. Může to odstartovat, vážně? No jasně, já jsem ready. Mám super. Katanu. Ho. Ho, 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 jdeme na tou. Na tou. Jo, Pysou. Tak to je rychlou. Co pak? Nic, nic. Nevím, někde tady budou. Uteč! Nechte jí být! To je moje. Můj miláček. Mastej. Už tě papa, jo, parchanti. Masky. Masky. Já jim dám mozky. Mozky z kouče maximálně, ale sanetky ani Pěš. Náhodou. Já bych chtěl vidět boomerův mozek, jestli on nějaký má teda. Ježi, má.
kouč i černý mozek. Tak já to řeknu znovu, nejsme rasisti. Nejsme. Tančík. Je, taky slyším. Máte někdo zápal? Nemáme zápal, nicméně máme tady ty rachytle. Já mám zápal, když tak. Máme rachytle, když tak. Tak jo. Tak jak ty spadnul? Tamhle je. No, seš levej. Tak, Anetka to odpalila, zapálil krásně. Jíka. A stříme do něj, to bude pohoda. Pojď tátovi. Rozestup všichni. Jejda. Myslím, že se zase, jako sloup. Už je mrtvej. Už je mrtvej. To byla pohodička. My jsme totiž co, profíci. Když to bude, tak... Plážo. Pohoda čtyřila Vánoce. Děkuji vám. Pohoda klídej. Vánoce. Ty se nezdáš, ty chráníš... Nejsme rasisti, takže... Hej. Normální lidi. Vy dva. Zvedete mě. Co jsi říkal? Nic. Jinak jakoby co? Někdo mluvil. Prosím? To byl jen vysvíček. Vy mě jako ignorujete? Ne. Neleč mě. Ty nechceš léčit od kouče, jo? Ne, já od ní nechci nic. Ty vole, my jsme fakt... Proč mám to? No vím, to bude dobrý. Děkuju. Ty trapný. Jsem řekl děkuju. Hele, kde je? Kousne, ne? Tančík. Jinak, co říkáte na tu mapku, líbí se vám? Je krásná, dobrý. To nebe je, úžasný. Hnedka ti pomůžu? Tak už nepotřebuješ, ale chtěl jsem ti pomoct, to se cení, ne? Já? Ale kde je, tamhle? Kdyby si mi to chtěl oplatit, tak bych to třeba trochu občas bral. Ajaj. Tančík! Ne! Jak jsme na tom? Blbě. Já před ním utíkám, tak... Lukáši to zmáhne, jdi do něj. Já jsem se... Jo, tady kolec napit, ale už to nejde. Tank mě utvrdil v tom, že to jde dál. Ne! Dobrý. Šlo to dál, jo? No, já nevím, já jsem se malice zase kazanou, nic nebylo. Ende. A sakryš. No ne, nicméně... No, říkáme ende. Já se posilním, no si pivu. Jasně, dej si ty fetko, jen si dej. Jo, ale Lukáš se fakt drží. Zabij ten kyblík! Ne, já waste. Waste, pomoc! Ty vole, charger! Tak to jsem nečekal. Takže se nám to docela povedlo, nicméně samozřejmě my vás neochudíme a nenecháme vám poslední minuto video jenom pětiminutové a dáme si minimálně ještě jeden pokus. Mm-hmm. Ale trochu prozkoumáme mapku, aby jsme se podívali, jestli nám nenabízí něco. Zajímavého, přesně tak. Třeba tvůj oblíbený granátomet? Podíváme se. Ne! Kdyby tady, myslím, že pokud jste dobře pamatuju, tak tadyhle jsou dva otevřené baráky. Tady je jeden a tam vzadu je chatička hezká taková, atmosférická. Tady je mačetka a granátomeček. Yes. Koukám, že ty jsi se už vydala na cestu do chatičky. Ty jsi... Tak ne, moje. Ty se nebojíš. Všechno je moje. Co přemysťovat? No, že bychom si to dali všechno do toho původního baráku? No. O, motorovka! Tady náře ostřelovačka, kdyby náhodou. Nádhera. To je na kouče. Motorovka není na kouče, miláčku. Je. Ach jo. Buďme hodní. Chudáši? S tím se někdo nebaví, on je nějaký opuštěný tam. Znovu, buďme hodní, nebuďme rasisti a... My nejsme rasisti, ne. Že se nikdo nebaví, tak nemá se s náma co říct, no. No, je takový jiný prostě, no. Opuštěný. To je to slovo, no, opuštěný. Ne, motorovka. Forever alone. No, sekerčička. Trochu ne, já bych radši... Co pak bys radši, Lukášku? Do to pustí. Nepuštíte, ještě jsou daleko. Já bych radši ten, jo, už to tamhle, já bych radši tu katanu, kdyby tam znova. Ty to chceš pustit, že jo, už? Ty mrško? Ne, počkejte. Ještě ne. Musíte jí koupat. Počkej, já musím ještě do altánu. Do altán? Na kouknu se, jestli tam není zase. Tak počkej, já nám tady zavřu, jo? Není tady. Je tady, není, mači to. Dobře, tak nic. Prskav. Okej. Okay. Kouči, kam si to lez, ty uchyláku? Mám tady motorovku na tebe. No, koukej na ní. Prý není na kouče. Jaký bob... Ježiš, zavři si, ne, prosím tě.
Tak já jsem ready. Kouči, tady máš uchylárny. Jdi tam, šupej. Mám bobky. Co jsi říkal, šupej? Kde se šupá? To je šupák. Lukáši, říkalo se šupá, ne? To je jedno, jdem to odstartovat už, prosím vás. Šupy šup, kde se šupá? Tohle z toho už... Nemá obdoby. Se nám vkrádá do takových mezí, že... Tohle jsou ty, jak to roztrneš a ono to udělá bum. Já budu sedět tady u krbou, hřívat se nohy. Dobře, já se na to jdu hnedka podívat. Jo. Už jste to zapli? Aha, jsem to říkal. Kdy? Před chvílí. Ale... Pomoc! Já umřu. Já jsem ty vole. Pomoc! Na pohodu, ne? Vole. Jak jsem řekl, pohoda, klídek, Vánoce. Co to je, sakra? No, je, jako Lukáš spadnul první, ale Anetka je Anetka, takže... Anetka to drží. No, nikdy jsem si to nemyslel, ale díky, kámo. Kouč. Já tě hned ti pomůžu. Kámo, že všechno v nouzi, že jo? Tank! Dej! Vykni! Já ti napadu celý zásobník ozad. Neumřeš, to nedovolím. Jo, tak ne. Pohodě, kámo. Pohodě, já to uskáču, Zachránil jsem tě. Skákal. Umřel. Už jdu na tebe, už ti jdu pomoc. Nechte jí být. A mě nikdo Ne. Ne. Kouči, dělej. Dělej něco, než se tě se ven to. Ne. Hej, já jsem živej. Já jsem to taky, už vidím rozmazaně, ale to je... To nevadí, nevadí. To je taková vedlejší ta... Efekt. Já mám šedivou obraz. Jo, tak se vyleč, lékarničku. Tak, já se taky vyléčím. Já taky jsem šedivej, potřebuji rychle. Nejde to stopnout. Bohužel, to by bylo moc jednoduchý. Nech, ty parchante. Už jsem byl skoro vylečený. A sakryš. Dámy a pánové, tohle je průser. Moji kolegové, spolupracovalo se mi s vámi velice dobře. Ten debil, jak tě minul. Mě? No. Podělaný molotov. Jsi... Proč? Vem se, molotov. Jo, že ho mám, aha. Já umři. To já taky. Kouči. No, mém kámoši. Jo, zachraň mě. No, já se pak s tebou budu kamarádi. Tank. Už vázu všechny do prčic. Chtěl jsem říct zachránit, ale tak... Kouči! Že? Jo, ty seš to. Ne. Buďte dobrý. Tank? Dobrý. Ty jsi umřela? Ne. Tak já tě... Já si jdu pro defibrilátor. Defibrila. Zase dole. Nechte mě být, já jdu zachránit Anetku. Fetík? Ne! Víš, co pro tebe všechno udělám? Nevidím. Já jdu na vás, já se nezdám. Tady není defibli. Kde je? Lukáši? Jak to? No. Proskačím okrem. Proskač. Ne, Jouky. A sakra. Jouky ne. A je to konec. Je to konečná. No jo, ale tak zase musíte určitě uznat, že tam jistá snaha byla. No, pěkný. Lukáš, jak se ti leží? Cítím se jako udupán. Udupán. Lehce udupán. Mozky, dobře. No, přesně tak. Nicméně, myslím, že tyto dva marné pokusy by stačily asi. A my vám chceme popřát krásné Vánoce, krásné prožití vánočních svátků. A Anetka opět má svoji zábavu se sněhulákem. Já. Hlavně v příštím roce, ať se vám splní to, co se vám chtělo. To samota. Prostě vám přejeme všechno nejlepší a ano. Užijte si ty svátky. Šťastný nový rok. Ahoj. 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 Vánoce, jupi.